Je to až na takový úrovni, že jako ze stropu, tak mi místo světel kouká jenom ty kabely, takže když přijdu v noci, tak si tam musím svítit telefonem. Jsi tam měl dát aspoň žárovku, hele. Prosím tě, ale... myslím, že na Čekranci jsem čet, že jste měl tržby asi 360 milionů, ty vole, minulý rok, možná si pořiď aspoň světlo, ty vole. Já jsem to psal na Facebook, že je to super jako vidět ty výsledky za sebou, ale vzhledem k tomu, že já v té době, když jsme to jako oznamovali, tak že já jsem jako homeless a další dva spoluzakladatelé, Pavel s Martinem, tak bydlej spolu v jednom bytě. Tři, dva, jedna a startujeme. Tak jedem? Jo. Čau, Lubo. Čau, Lubo, díky, že jsi přišel. No, rádo se stalo. Tak já doufám, že to tady užijem dneska. No, určitě si to užijem. Lubo Smith je semiketo, lyžař a ty nejsi spoluzakladatel. Ty jsi co-founder STRV, že jo? No, spoluzakladatel. Hlavní náčelník té partizánské skupiny. No, teďka jo. Ale prosím tě, zase jsem řekl hele, ty varovi, já jsem slíbil, že to dělat nebudu, mámě jsem slíbil, že nebudu říkat hele. Nebyl jsi Lubomír Šmíd? Byl jsem, no. Co se stalo? Vlastně tím, že jsem dlouhou dobu byl v zahraničí a že mi všichni kamarádi okolo říkali Lubo, tak jsem se jednoho dne rozhodl, že si změním jméno a šel jsem za rodičema. Zeptal jsem se jich, jestli jim to bude vadit a nevadilo, tak jsem se přejmenoval na Lubo Smith. Kolik ti bylo? A je to asi 6 let zpátky. Mm-hmm. Takovýho. A to si to pořád lidi pletou? Nepletou, ale když to někde napíšeš bez diakritiky, tak ono Smith, tak oni mají tendenci tam tu diakritiku jako přidávat, takže aha, občas někdo napíše... Vážený pane Šmíde. A tak, no. Ale tak... A jak na to reaguješ? Pohodě, to je žádný problém. Tak on je to potom asi jednodušší někde v Americe, že no, prostě v anglicky mluvící zemi. Tak aby... já to hlavně neřeším, já jsem se na to zvyk a líbí se mi to. Máš 4 písmena ve jméně, 4 v příjmení. To je dobrý, no. Hezký, krátký. To je dobrý. Prakticky, jako STRV, no. Jako STRV. Vy jste byl předtím Strive? Nebo no, snažil jste se být Strive, ne? Teďka tady půjdeme takovou tu diskuzi o rebrandingu. Mě osobně a firmy. Firmu jsme přejmenovali minimálně 4x a jmenovali jsme se Strive asi měsíc. No. Mm-hmm. Než jsme se přejmenovali na STRV. Protože je to kratší, nebo... Ne, protože jsme neměli doménu strive.com a bylo to takový jako matoucí, protože jsme měli doménu STRV, ale říkali jsme si Strive. A ještě jsme okolo toho udělali takový velký PR-ko, takže až do dneška se to s náma veze, že nám občas někdo řekne. Takže nejlepší je, když někdo napíše pane Lubomíre Šmíde ze Strive. No, to je něco, co mi udělá extrémně velkou radost. Já jsem koukal teďka na Instač, no já tě sleduju docela dlouho, ale já jsem koukal, ty ses nějak rozližoval úplně. Já jsem loni, nebo vlastně já jsem od nějakých 15 jezdil na snowboardu a předtím jsem lyžoval od malička. Ale od 15 jsem jezdil na snowboardu a minulý rok v zimě se ve mně něco seplo, že bych chtěl zkusit lyže. Hmm. Tak jsem si koupil lyže na Silvestra a od té doby už jsem na snowboard nevlez. Jak jsem se k tomu vrátil zase a to začal mě hrozně bavit freeride. Freeride? No. A kde jsi byl teda na freeridu? Jezdím, nebo když jsem tady v Evropě, tak se snažím skoro každý víkend být v Rakousku, v Alpách, takže Ischgl, Zolden, to jsou moje oblíbené místa. No a teďka se chystám do taky vzdálenější destinace. Minulý rok jsem si dopřál, že jsem byl ve Whistleru,
No a teďka se chystám se podívat na Aljašku. A kam? Je to kousek od Anchorage, Valdez. Aha. No ale na Aljašce není moc jako zimních středisek, že jo? Hmm. A vleků. Takže, tam jsou medvědi, ne? Jsou tam medvědi, no. Ale je tam jedno z nejlepších lyžování, co vůbec jako ve freeridu může být. Díky tomu, že tam nejsou stromy, tam jsou jako ty, tam končí ty stromy hrozně nízko, takže ty vlastně můžeš sjíždět celý ty kopce až dolů. A to je nějaký velký středisko tam, nebo je to spíš tam, jeden vlek nahoru? Tam není žádný vlek. Jo, takhle, úplně freeride. No, to je helisking. Jo, takhle, ok. Musí tě tam vyvíst nahoru a ty pak sjíždíš dolů. To jsem si říkal, že tam je nějaký resort. Takže no, to si zajdeš jenom jednu, ne, vlastně? To si jdeš dolů, pak musíš znova. No, pak tě tam zase vyvezou. Jo, to je dobré. Ale možná tam nějaký středisko budou mít a to asi není ten důvod, proč by tam někdo letěl jasně. Z Evropy. Aby si tam na jedné lanovce zajezdil. Jako v životě jsem neslyšel o tom, že by někdo lyžoval na Aljašce. Já jsem nad tím přemýšlel. Mám okolo sebe poměrně málo lidí, kteří na Aljašce vůbec byli. A ještě jsem neslyšel o nikom, kromě toho kamaráda, co mě tam pozval, že by tam byl lyžovat. Tak jsem zvědavý, jaký to bude. No. Příště tam můžeš jít surfovat, ale... Ale počkej, to je asi úplně jako jiný lyžování, nebo bude to jiný lyžování, než je to, co tady v Evropě, v Rakousku, ne? Tam Zolder nebo Eškule, to jsou docela známý střediska. Jo, jsou to hodně známý střediska, ale zase, když hledáš ten freeride, tak si tam v těch střediskách taky najdeš to svoje. No. Ale bude to jako absolutně něco jiného. Tady v těch rakouských střediskách, tak ten helisking není něco, co vyfrčelo, a je to spíš v Kanadě a právě na Aljašce. Já jsem hrozně dlouhou dobu, tak já lyžuju od minulého roku. ale i předtím na snowboardu, tak jsem to chtěl zkusit, tak jsem rád, že konečně se naskytla nějaká příležitost a budu... A jak tě to napadlo na tu Aljašku? Mně to vůbec nenapadlo. Já jsem byl na meetingu s klientem, a klient, zkámošili jsme se, a on mě o tom vyprávěl, jak tam byli minulý rok, a říkal, že jedou zase za 14 dní, tak jsem říkal OK. Tak, že by mě to taky zajímalo, tak pojedem spolu. Takže to je takový způsob, jak se trošku víc zblížit. To je šikovný. Nezvlášť, že to klient. A jaký to bylo na Whistleru? Já jsem totiž nikdy nelžoval v Americe. Mně se tam hrozně líbilo. Je to jako trošku jiný styl, než to, na co jsme zvyklí tady z těch evropských středisek. Ale je to všechno hrozně obrovský, jako těch sjezdovek nebo těch možností, které tam člověk má, to je úplně neskutečný. Třeba je tam jenom jako na počet vleků, je to relativně málo, ale teďka ty místa, kterýma člověk může jet, tak to je, jako, to se nedá projet. Já jsem tam byl 3 nebo 4 dny a projel jsem jako za ty 4 dny zhruba tak půlku toho, co se tam dá projet. A je to, bylo to skvělý právě na ty freeridy a hrozně prašanů tam bylo. A ty hory jsou jiný. Nejsou tak špičatý, jako třeba v Alpách. A je tam hodně stromů právě v té Kanadě, to je na tom zajímavý, takže se dá jezdit mezi stromama, je tam hodně prašanů. A cenově je to taky někde jinde. Je to dražší, levnější? No, je to úplně, jako, úplně diametrálně dražší. Jakože třeba skipas na den stojí $150. Kolik je to v Evropě teďka? 50, 60? 50 euro. 50 euro? To je jiný, no. Já jsem studoval v Americe na střední a měl jsem tam celoroční skipas, tuším, že to asi $1000. Ten resort jako nebyl velký, tam byl asi, tuším, 2 lanovky a já nevím kolik, ale zase, jako, jak říkáš, je to taky podobný, to bylo trochu pod Kanadou. Taky spíš placatý kopec, stromy a hodně takových jako mimo sjezdovek, no, příležitostí. A ono, vždycky ten sezónní skipas, tak je úplně někde jinde než ty denní, že jo? Protože to jsou ty lidi, kteří by měli zaplatit nejvíc. Ty, co tam přijedou, že jo? Člověk, který tam bydlí, jezdí každý den, tak no, jasně, ať to má za nějakou
výhodnější cenu. No, jasně, no. Jezdíš takhle lyžovat jako na víc dní, nebo jenom jako takhle na jeden den, na dva dny? Já jako většinou jezdím na víkend jenom. Mm-hmm. Se člověk, jako když je... Já když lyžuju, tak jako lyžuju od rána do večera. A když dáš také dva dny v kuse, tak tě to se unaví a stačí mě to. Takže a i jako ty moje časové možnosti, tak většinou odpovídají tomu, že tam jako jedu. V pátek jsem tam v noci a v neděli v noci se vracím. Takže spíš kratší, jako dva, tři dny max. Už jsi nějak jako pořádně rozsekal? Na lyžích? No. V poslední době ne. Poslední době jako v pohodě si myslím víceméně. Protože moje tělo je úplně jako, já mám na sobě všechny ty úrazy na lyžích ještě pořádně vidět, no. Když jsem byl malý, jak jsem se rozmátil několikrát o šraňky, že jo. Takže ty jsi expert. Já jsem jezdil jak magor, no. Hele, ty si to trošku naťuknul, jak to koubíš práci, protože ty si tady, když jsme se ještě tady bavili předtím, tak říkáš, že jako hodně cestuješ různě po světě, chodíš lyžovat, zmiňoval jsi tady nějaký challenge, co jsi dělal kolem světa cesty. A jak ti do toho zapadá práce? Za mě je to o tom, že jako mám to štěstí, že si ten čas můžu nějakým způsobem organizovat sám a říkat si, kdy budu pracovat a kdy ne. A myslím, že když člověk má tu volnost, tak naopak je daleko zodpovědnější v tom, že přemýšlí nad tím, jestli teďka je vhodná doba na to, abych jako někam jel, nebo teďka si bral volno. Já to z větší části mám postavený na tom, že prostě v týdnu pracuju a o víkendu si dělám svoje aktivity. Na začátku toho, když jsme budovali tu firmu, tak jsem jako neřešil absolutně víkendy, ale v určitém bodě jsem to řešit začal. A i dneska jako občas prostě je o víkendu potřeba zamakat, tak zamakám. Stejně tak, když si chci vzít jako v týdnu nějaký volno nebo jako něco udělat nebo někam vycestovat, tak si to zařídím tak, jak to cítím, ale je pro mě důležitý, že vím, že když jako v vozovkách opouštím tu firmu, takže ji zanechávám v nějakém jako dobrém stavu, že vím, že to prostě beze mě těch pár dní, případně týdnů vydrží a nic velkého se nestane. On se vždycky člověk zamyslí nad tím, co nejhoršího by se mohlo stát. No, těch věcí, co by se mohly stát, moc není. Takže přijdeš o klienta nebo něco podobného. Ale jako v tom objemu toho, co děláme, tak přijít o klienta, to asi není úplně... Nebo neříkám, že bych chtěl přijít o klienta, ale já s těma klientama nejsem v kontaktu a já je nezachráním. To je ten tým, který mám, který jako doručuje ty služby, stará se o ně a tak dále. A jsou tam lidi, kteří jsou daleko víc capable s tou situací něco udělat, než já. Já jsem jako taky ten last resort. Yes, yeah. Ale většinou už nemám moc šanci ty věci změnit, akorát je můžu trošku jako změkčit. Yes, yeah. Ty si plánuješ ty cesty tak jako i s prací dohromady? Když říkáš, že jdeš na Aljašku na tři dny nebo na jak dlouho? To znamená, že míříš do Ameriky a tam prostě si odskočíš na víkend nebo tak něco? Pro mě je to ve většině toho cestování, co dělám, tak je to vždycky spojený jako práce s nějakou jako volnou aktivitou. Mě hrozně jako baví to, že se dostanu díky té práci na různý místa po světě a že můžu často měnit. A právě to, že si jako můžu nevím, pár dní být v New Yorku, vyřídit si tam meetingy, co potřebuju, potkat se s těma lidma, zařídit všechno důležité, ale stejně tak můžu se tam potkat s kamarádama, co tam mám, zajít si zacvičit a tak. Pak být chvíli někde jinde. Tak mě to extrémně, extrémně baví. A podíval jsem se takhle jako na hrozně moc míst na světě. Byl jsem teďka nedávno v Argentině, v Brazílii, předtím jsem byl v Kolumbii. Párkrát jsem se podíval jako díky víceméně tomu, co děláme v STRV, do Asie a tak dále. Takže
to je pro mě něco, co mě extrémně naplňuje v tom, když člověk si může organizovat ten svůj čas. Ale je to o té zodpovědnosti, taky koukat se na to. Jako nechci být v módu, že tady bude firma, já ji nechám ležet ladem a budu si jenom cestovat. Že? To by pak nefungovalo. Yes. Respektive bych mohl cestovat půl roku, ale pak by asi to moje cestování skončilo a nejen, že by skončilo to cestování, ale skončila by ta firma. Yes. Jak ty to tam máte vnitřně postavený? Je to tak postavený na tom člověku, který je nahoře, nebo vás už je tam poměrně dost? Říkal skoro okolo 200, že jo? No asi skoro 200. A když jsi tam přicházel? Já když jsem se připojil ke klukům, tak jsem jako dneska jeden ze 4 jako considered spoluzakladatelů, ačkoliv jsem se připojil o něco později, tak když jsem se připojoval ke klukům, tak nás bylo nějakých 10. Mm-hmm. Takže jsme to trošku posunuli z těch 10 lidí. A vlastně až do konce roku 2017 tak tu firmu ved David. Jsem rád. David jsem rád. A já jsem od začátku minulého roku to po něm přebral. Mm-hmm. Se teďka soustředí na budování nového startupu. Mm-hmm. A které je... Pustila malý dítě, ne, teďka? Má 2 děti. Už dvě? No. Pustý. Tak má vlastně, má hned několik startupů. A já jsem po něm převzal to řízení STRV, ale David to stále dělá, nebo jako s klukama to dělají pod, jako, pod tou naší skupinou, mm-hmm. co máme. A jak to teda jako kombinuješ právě s tím cestováním, tu práci? Že jedeš na plásnu na ty 3 dny do té Aljašky a jedeš tam kvůli tomu, protože jsi tam předtím domluvil, že máš nějaký schůzky v LA na vývoj nějakých aplikací. Protože to je to, co dělá STRV, že jo? Vývoj zakázkových aplikací. Vývoj nejen aplikací, ale různých softwarových produktů. Bych to nezaměřoval jenom na aplikace. Okay. A jakýkoliv kus softwaru to může být. Není to jenom vývoj, je to design. Je to nějaká strategie, produktové řízení a tak, to portfolio těch služeb, které děláme, tak se poměrně rozrostlo, ale ta otázka směřovala jinam, že? Jakoby na to cestování, protože se nedokážu představit, že ty jsi na začátku nám tady říkal, že ti vůbec nevadí jako lítat, že jsi schopný letět z Ameriky do Jižní Ameriky přes Amsterdam. To je hrozně zvláštní, protože já vždycky, když letím letadlem, tyve, tak jsem pak rozbitej 3 dny tam a 3 dny zpátky. Já si jako plánuju, pro mě díky tomu, že máme část týmu v Americe, klienty v Americe, většinu, dneska už i nějaký v Evropě, ale většinu týmu tady v Čechách, tak si plánuju ten čas tak, abych ho nějak jako rozložil mezi Evropu a Ameriku. A víceméně mám v kalendáři jako tady ty 2 týdny, teďka jsem v Americe a pak vím, že budu, nevím, třeba 3 týdny v Čechách. Mm-hmm. No a podle toho plánuju ty jak osobní, tak pracovní aktivity. Jo? Tady se, vím, že se potřebuji zúčastnit takových a takových meetingů, tak abych tam byl a stejně tak si tam do toho občas hodím nějakou fun aktivitu, jako je třeba... Podcast. Jako je třeba podcast. Samozřejmě, tak to je nutnost. Ale stejně tak, jako je třeba nějaké lyžování někde, okay. nebo tak. A kde se ti nejvíc líbilo? Kde se mi nejvíc líbilo úplně jako na světě? No. Jo, to je hodně těžká otázka. Já jsem osobně člověk, který, když se ho jako začneš ptát na to nej, tak začne mít takový jako odpor. Stavět něco jako na to první místo. Já mám hrozně rád, pro mě jako LA je jedno z nejoblíbenějších míst, kam jezdím. A tím, že tam trávím hrozně moc času, tak mě to jako vyhovuje. Mm-hmm. Ale pro mě je to místo, kde jako kde mě to fakt baví. A taky mě to baví v Praze. A pak jsou místa, které rád navštívím, ale vím, že bych tam jako dlouhodobě být nechtěl. A tak nevím, jestli jako mám nějaký takový ty... Tak povídej o tom, kde se ti líbilo. Kde se mi líbilo. OK. Já jsem měl možnost navštívit Kolumbii a bylo to tam úplně pecka zase vyzkoušet něco nového, vidět, jak to tam funguje.
A vlastně si jako i různý místa v Kolumbii, kterých jsem navštívil, tak byly paráda. A pak... Jako ta kultura, nebo ty lidi, nebo jídlo, nebo všechno dohromady? No ale všechno dohromady. Je to jako, já jsem, když jsem byl v Kolumbii, tak jsem byl poprvé v Jižní Americe a celkově se mi to jako extrémně líbilo. Mm-hmm. A tak samozřejmě jako Spojený státy, tak to mám poměrně proježděný díky tomu, že tam trávím fakt hodně času. A jak jsi říkal, LA, to je taková srdcovka pro mě už, ale tak Asie je taky jako extrémně zajímavá. Byl jsem 3 dny v Austrálii. Já když cestuju, tak bohužel je to hodně krátký. Mm-hmm. Že se mi málo kdy se mi podaří, abych někam jel na týden nebo na 14 dní. Ale byl jsem v Austrálii, splnil jsem si to, byl jsem tam jenom 3 dny. Takže to není v Sydney. Takže to není úplně dlouho. Ale líbilo se mi v Asii, Filipíny, Indonésie, Japonsko samozřejmě. Yeah. Byl jsem něco přes týden v Číně, v Hongkongu, zajímavý místa. Chtěl bych cestovat takhle vlastně celý svět, víš? Celý svět ne, já si vedu nějakou takovou jako mapu toho, kde jsem byl, a myslím si, že mi toho ještě jako fakt hodně chybí. Nikdy jsem třeba nebyl v Africe, jako ani v těch blízkých zemích v Africe. Jako. Jakože to je pro mě kontinent, na který jsem ještě si nestoupnul. Já mám tu aplikaci taky na to, taky to měření, kde člověk byl, jak se jmenuje Bean, myslím. Jo, přesně to mám. No. Tak tam taky. Asi člověk vždycky říká, já už jsem to procestoval skoro všechno, a pak koukneš do té aplikace a ty ta tě vrátí hodně zpátky. 13%. Přesně tak, já mám asi 13%, mám asi půlku Ameriky, myslím, ale mám jenom asi 13% světa. A pak se páš totiž na mapu, že jo, a tam vidíš tu Afriku a tam těch zemí je neskutečné množství, že jo. Takže to, aby člověk objel, tak to, aby si pořídil, já nevím, samopal a vyrazil ty. No ale tak mým cílem asi taky není procestovat úplně všechno, co jde, ale nějak si to jako užívat. Jo, jasně. A hrozně rád se na místa vracím. A třeba rád to, když to tam znám, ještě lepší, když tam znám nějaký lidi a jako cítím se tam trošku doma. Jakože já jsem byl vlastně někdy v září minulého roku v São Paulo a teďka před měsícem tak jsem tam byl znova. A už jsem přesně věděl, jako do kterého barbershopu se jít nechat ostříhat, tak a mít na večeři. A když už jako víš tady ty věci, tak je to takový hrozně příjemný. A zase nemůžeš mít takovýhle míst na světě 50. To je jasný. Abys tam znal úplně všechno. Já se teď vrátil po 2 měsících vlastně z Austrálie a Zélandu, což jsou obě země, kde jsme předtím byli několikrát. Takže vím přesně, o čem mluvíš. Jako člověk přiletí, já nevím, do Pertu nebo někam, kde byl v Sydney, tak už hned ví na letišti, kam zatočit, aby našel vlak, že on ví, kde zajít do půjčovny auta, si vzít klíčky, vyzvednout a prostě takovýhle věci. To je samozřejmě příjemný. Ty restaurace, že jo. My docela, když takhle lítáme ty delší trasy, tak většinou jdeme si dát deprivation tank, jako float. A protože to takový uvolňovák na ty záda, tak po tom dlouhém letu nebo na ten jetlag je to dobrý. Já jsem to zkoušel jednou, ten deprivation tank, a přišlo mi to hrozně zvláštní. Jsem tam byl 2 hodiny, nevím na jak dlouho. Já chodím tak na hoďku, no. Já jsem 2 hodiny a ještě to bylo v černé místnosti, jako totální tma. No jasně, no. To má být, no. No a mně to přišlo trošku boring. Medituješ? Ne. Ne, ok. Možná to je tím. To je tím. Ale přišlo mi to. Zkoušel jako... Zkoušel jsi nějaký psychedelika, nebo něco taky, jo? Trošku. Trošku. To můžeš říct, jako to je v zemi, kde to je legální, to samozřejmě zkoušel, že jo? Ale jo. Ne, tak jako ta meditace tomu dost pomáhá, že jo? Potom člověk jako... Jako když medituješ, tak potom... Je to, jako víc si to užiješ, mi přijde. Jo, protože samozřejmě, já jsem udělal tentokrát, když jsme odlítali z Pertu sem, tak jsme šli ten den dopoledne, tuším, na float a potom večer jsme odlítali. A já jsem dělal tu chybu, že poprvé v životě jsem si tam nechal pustit hudbu, že ti tam prostě hraje, já nevím, co to bylo, nějaký tibetský, ty, jak se tomu říká, ty balls, ty misky, ne? Mm-hmm. A
Mě to hrozně rušilo, protože já právě jsem zvyklý jako meditovat a tam na to je prostě, mě to hrozně rušilo ten zvuk. Já mám radši prostě, když je úplně černo, tma, a žádný hluk, žádný zvuky, vůbec nic, a člověk se může jenom na to soustředit. Ale je to potom taky, je to hrozně subjektivní, jo, protože já když medituju, tak prostě za 4 hodiny se dostanu do nějakého prostoru, kde už mi nechodí do hlavy ty myšlenky a ten já si strašně rád užiju, takže jako kdybych, když se tam dostanu, tak 2 hodiny pro mě jsou úplně jako prostě celá noc spánku. Jo. Jako úplně defragmentace toho disku. Je to hrozně příjemný. Ale jako u těch, my to děláme teda primárně kvůli těm dlouhým cestám, kvůli tomu jetlagu, že prostě ti to uvolní záda, víš co, a cítíš se dobře. Tak to asi, abych si to užil, tak bych se musel nejdřív naučit meditovat. Tak jsem, to není těžký, jo. No, mělo to zájem a nikdy jsem se k tomu jako pořádně nedostal, abych to jako prolomil a řekl si, OK. Já jsem asi, nebo aspoň já to tak vnímám, že na to jako nejsem ještě ready. Okay. Jsem takový jako moc, že se jako těžko uklidním na to, abych jako mohl meditovat. Ale jako mám to na svém listu toho, kam bych se chtěl dostat. Člověk asi musí dojít, no, tak jako mě to taky nikdy nenapadlo, pak jsem nějakou dobu meditoval pravidelně, pak jsem zase přestal a teď zase to jako se snažím, no, jako. Tak můžeme to vnímat tak, že jsem ještě jako takový nevyspělý. Ne, ale tak ty jsi zase říkal, že děláš jako ten sport, že vždycky, když někde seš asi, tak si tam skočíš do posilovny, že jo? A no, sportu je hodně, no. No a sport je v podstatě taky taková forma meditace, že jo? Pokud tam prostě, já nevím, zrovna hraješ, já nevím, fotbal nebo něco, ale když děláš jako lyže třeba, nebo já nevím, plavání, nebo běh, že jo? A nemáš zrovna hudbu nebo něco, nebo i když máš, tak prostě se dostaneš tak do takový té zóny, že prostě ti chodí myšlenky do hlavy, že jo, něco. Ale jako nemáš tolik čas přemýšlet jako nad kravinama a soustředíš se na to, na tu aktivitu, co děláš, že jo? To je pravda, jako. Já když sportuju, tak většinou to dělám jako tak v fuzovkách v takové formě, že to je poměrně náročný a není tam moc prostoru dělat něco jiného ještě k tomu. Nebo jako přemýšlet nad něčím jiným. To je podle mě, jako v mozku se tam dějí podobné věci, jako že si tě tak, ta hlava tak jako čistí. Že nemáš, jako já, mě třeba baví, když jako zrovna teda jako nepracuju nebo nemedituju, nebo nevím, nejdu si zaběhat nebo zaližovat, tak prostě nějaký jako domácí práce, jo. Prostě vzít si, já nevím, nějaký dřevo mě, si přijít. Mě to extrémně baví. To je tak odpočinková věc. A to ti věc. Vyčistí hlavu jak blázen. Jako. Já potom, co člověk vlastně pracuje jako hlavou, a to je jediný, co já dělám. Já bych jako... Jo, tak to, že píšu na klávesnici, to já považuji stále za pracování hlavou. To považuji správně. Není to moc manuální, ačkoliv tam také ťukám. Ale pro mě to mít možnost jako dělat nějakou fyzickou aktivitu, jako třeba, nevím, s lopatou někde něco házet. No, jasně, no. Nebo se sekirou. Jako. Ještě když to je trošku adrenalinu, jasně. Tak už se takový kluk od počítačů, když vezme sekiru do ruky. Tak. Jasně, je. A mě to tak extrémně jako nabíjí tady to. Že to je skvělý. A proto se každý jako diví, že pak třeba, nevím, rád vařím. Jo, já mám polím stejnou metodu teda, vaření. Já to jako... Je to o tom, že já to dělám rád, protože si tím je to pro mě něco, co asi kdybych byl povoláním kuchař, tak mě to úplně nebude tak bavit to dělat ve svém volném čase, ale díky tomu, že pracuji hlavou, tak potom asi to rád kompenzuju něčím. To je vtipný, protože se můžu pořádně vybít. To je vtipný, protože když se snad ptal, jako jak nás vlastně napadlo dělat ten podcast, tak já mám pocit, že to byla možná jako výmluva k tomu, aby jsme se mohli postavit studio, že jo? Protože stůl, u kterého stojíš, tak ten jsme složili my, to je normálně z Hornbachu, jenom prkna a to jsme tady skládali nějaký odpoledne, protože jsme zrovna neměli co dělat. Tak jste asi byli jako přepracovaný hlavou a chtěli jste najít nějakou aktivitu, u které budete moct dělat nějakou fyzickou činnost. Přesně tak. Tak ono jako člověk si říká, jako, že povídání, jako, že se takhle bavíme, že člověk jako pracuje nebo já nevím, přemýšlí. A ono jako zpravidla, to je celkově jednoduchý. Prostě si bavíš, jako když jsi s někým na pivu, tak si prostě pokecáš. Jo. Tak myslím, tak jako, no, mě to tak přijde, že si tak jako člověk odpočíná. No. Ale jako máš pravdu, no, jako trochu to bylo takový jako
jako uděláme si studio, jsme se prostě rozhodli. Jak jsme si to tady prostě postavili, že jo? Strávili jsme tím nevím kolik nějaký... Pár dní. No, dobře, pár dní. To je skvělý, jako mám to tady parádní. A váček jako si odpočíne, vyčistí hlavu. Ale s tím vařením to dělám taky, no, to prostě, víš co, člověk večer přijde z pracovny nebo z kanceláře a už nechce přemýšlet, nechce nic dělat, tak si prostě něco udělá a stráví u toho hoďku a má vyčištěnou hlavu. A ještě se dobře nejí. Jak to bylo s tím cvičením? Vy jste dělali nějakou Barry's Bootcamp World Tour? Nebo jak jste měl? Je to tak, no. Jsem kolega David, jsem rád, tak vymyslel, že máme takový, máme byt v LA a tam otevřeli jako nový fitko, jmenuje se Barry's Bootcamp a se nás začali chodit, hrozně se nám to líbilo a teď jsme zjistili, že mají i stejný v San Francisku a v New Yorku a tak. No a Davida napadlo tím, jak jsme si jako prohodili ty role víceméně, tím, že já jsem se stal CEO STRV a on se posunul do toho, že teďka tvoří nebo buduje nový startup, tak že by bylo fajn jako spolu trávit hodně času a zároveň mít nějakou společnou challenge, tak jsme se rozhodli, že navštívíme všechny ty jejich locations. No a oni jich měli 50, ne, jako bylo to v rámci minulého roku, a měli jich 50 po světě. No a tak jsme je všechny navštívili. No. V tom jednom roce. V tom jednom roce. A to, co je zajímavé, že třeba my jsme na to měli normálně plán. A tabulku. Excel, no, to je Google Spreadsheet. Google Spreadsheet, na to máme. A tam jsme si jako napsali všechny ty místa, a nějak jsme si to rozradili, že jo, jak postupně by to mohlo jít. A vždycky jsme to jeli v takových sprintech, že jsme třeba dali jeden týden a za ten jeden týden jsme dali třeba 10 těch míst. A já si myslím, že nejvíc, co jsme dali, tak bylo asi 13 jako v rámci 8 dní. A některý dny jsme byli na třech různých místech. To jste ani netrénovali, ne? To jste tam jenom jako čekli a hrovnou odešli. Trénovali samozřejmě všude. Já si pamatuju, že jedinkrát z všech těch 50 míst, tak on ten workout se skládá z toho, že půlku času seš na pásu a běžeckým... Běžíš, no. Půlku času na běžeckém pásu, ale běháš na tom pásu sprinty, takže prostě jako fakt rychle, pak chvíli přijáš, pak zase... A půlku času seš normálně na zemi nebo na takové lavičce, kde děláš nějaký cviky s činkama, s míčema, s vlastní vahou. Nenazýval bych to úplně crossfitem, ale je to takové jako functional training. Je to super, ale vlastně jenom jednou jedinkrát se stalo, že David neběžel. No teďka bych mu tady chtěl bych tady na to upozornit, na jednom z těch 50 míst, tak David neběžel, protože... Takže David to má nekompletní. Ho boleli nohy. Ne, ono ne, má to kompletní samozřejmě, ale ono totiž můžeš jako si dát vlastně obě dvě ty části toho workoutu na té lavičce, takže se to počítá. Okay. A to je nějaký workout, který oni tam jako program, jo? Nebo... Jo, je tam trenér, a je to v takové černé místnosti, tam červený světla, okay. Hraje tam hudba nahlas poměrně, takže na tu meditaci to asi úplně nebude. To nevadí. Jako. Ale je to vlastně workout, při kterým já ze sebe jsem schopný dostat úplně nejvíc. Že mě to jako fakt namotivuje. Chodíš i tady v Praze? No není tady v Praze. Takže ani nechodím. Něco jako podobného? Nechodím, no. Ne. Jsme tady mohli něco založit, viď? Jako pořídil jsem si teďka to běžecký pás Peloton, se jmenuje, a tak běhám na něm, ty sprinty právě. Jo. A jsou tam na tom live classes a je to jako trošku podobný. Je to jako asi to nejbližší, k čemu se můžeš dostat, když... nechceš jít tam. No. Jasně, ale nemáš tam toho trenéra, co na tebe kouká, řve a... Je tam ten trenér na obrazovce. Jo, takhle, OK. Takže jestli ti stačí trenér na obrazovce, tak se můžeš u nás zastavit a zaběhat si. A jak s tím souvisí teda pak Semiketo?
Semiketa, to mě pobavilo. Hele. Já jsem to upravil, ne, já jsem to upravil nedávno, to je asi tak jako 2 týdny starý. Já jsem rok byl na, já jsem si myslel, že rok jsem na keto dietě. Já jsem si myslel, jo. Jak se to měří, prosím tě, vlastně? Jak se měří to, jestli je někdo v ketoze? No. No, vezmeš nějaký takový testovací papírek, načuráš na něj a podle toho se podíváš jako na, na ty stupnici, jestli jsi v ketoze nebo ne. Aha. No, a... Tam byla jaká chyba měření teda, že jsi to myslel, že tam se s tím Ta tam nebyla chyba měření, mě to měření přes ten papírek úplně nebavilo. Já jsem měl jako, no, nebo já jsem měl problém jako zjistit, jestli ta barva, a nevím, jestli jsem barvoslepej nebo něco, ale nebylo mi z toho jasný, jestli ano nebo ne. Hmm. No každopádně za rok jsem zhubnul skoro 20 kilo. Hmm. Tak asi to něco jako udělalo. Tuku. Hmm. Víceméně celý, jako všechny svaly tak zůstaly, což je cool. Celkem pozitivní. Ale ten důvod, proč tam mám to semi-keto, je, že já to jako keto, mě to hrozně vyhovuje, na druhou stranu chci být furt v kontaktu s tou jako konvenční stravou. A když jsem začal, tak jsem měl první 3 měsíce velice striktní keto dietu, pak jsem si dal řízek s pivem a bylo mi tak špatně. Hmm. Jako po 3 měsících jsem si dal řízek s pivem, hmm. ještě s bramborovým salátem, myslím. To byly Vánoce, ne? Ne, to bylo zrovna, jsme jeli na Vltavaran a já jsem chtěl mít jako hodně energie před tím během, ale taky tam nic jiného nebylo a jsem si říkal, tak jako co, tak poběžíme, tak si dám. No a mě bylo tak špatně z toho, že jsem říkal, že nechci takhle dlouho jako jet v tom módu, že budu muset jíst jenom věci, které jako tomu odpovídají. Hmm. No a takže to dělám tak, že víceméně pátek večer, tak tím pro mě začíná jako cheat day a sobotou večer končí a mezi tím si aspoň můžu dopřát všechny ty jako věci, které mám rád a které mě do toho jako keto setupu nezapadá, jako je pizza, korona a spousta dalších věcí. Co se vlastně jí, když máš keto dietu? Jako, já nevím, pro ty, co to neznají, tak keto dieta je vlastně, že striktně omezuješ cukr. A nebo všeobecně sacharidy. Takže není žádný cukr, jsi cukr free, ale zároveň jsi jako sacharida free, všechny... takže žádný přílohy, žádný nevím, chleby, žádný brambory, něco z rejže a takovýhle věci. Prostě maso, salát, ale primárně tuk. Přesně tak, všechny sacharidy pryč. Rozumný množství proteinů a zbytek tuk. Jenom tuk. My jsme to tady probírali, myslím, že to v posledním podcastu, nebo v tom předtím, s Hančou jsme to probírali. S Peťou Márou. Jo, s Taky a s Janinou jsme to probírali, takže když někdo si bude chtít poslechnout, tak se může vrátit zpátky a poslechnout si ty epizody, ale v podstatě ano. Ale je to, za mě je to způsob, jak, jako jsou efektivnější, myslím, že jsou efektivnější diety, jak zhubnout, ale keto je za mě ta nejvíc jako sustainable. Jo. Že, jo. No. Mně přijde jako, že to je těžký dlouhodobě držet, protože to je tak striktní. Jako, mně přijde jednoduchý držet je třeba cukr free, že prostě nejíš cukr, ale občas si dáš, já nevím, nějakou rejži nebo něco. A aby se udržel prostě v tom nějakém na stejný váze, řeknu, nebo v nějakém tom levelu, ale... To keto mi přijde jako v celku těžký, že si to člověk jako... Jak kdo? Já třeba musím si to keto hrozně hlídat, abych se vešel prostě do těch svých hranice, kdy vím, že jsem ještě v ketoze a kdy mě to vyhodí. Já jsem vyzkoušel třeba takový to, ten způsob toho, že jako říkal jsem sacharidový vlny. To jsem zkoušel že, taky. Že člověk prostě začne a teďka se to, ta vlna může trvat 1 týden nebo 5 dní, jako asi na každém, co mu vyhovuje nejlíp. Ale začneš první den, dáš prostě co nejblíž nule sacharidů a skončíš v neděli, kdy tam nasypeš prostě... 2 špagety. Klidně jako 4 špagety. Prostě totálně. A v průběhu týdne samozřejmě zvyšuješ a za mě tady to fungovalo úplně nejlíp. Nejlíp, jo. Úplně já jsem to bylo, vůbec nebyl ale, schopný fungovat ale na tom. Za mě to fungovalo úplně nejlíp, ale
zároveň hnedka potom se to jako vrátilo. No jasně. A pro mě ty sacharidové vlny jsou hrozně náročný na management, jako management toho jídla. Jasně. Protože musíš jako, dneska mám 150 gramů, tak to si dám. Jo. A když jsem na keto, tak já vím, no tak si nedám nic, jako je to jasný, prostě musím si tady dát to maso se zeleninou, zaliju si to tady tím oliváčem a jedu. Jasně, a dám si k tomu avokádo, nebo tak, ke snídaní vajíčka. A je to jasný, vím, co prostě můžu jíst, vím, co jíst nemám a neřeším úplně množství a ve výsledku jako pro mě je každý den stejný. Z tohoto pohledu možná je to i pro tebe jednodušší asi skloubit i s tou prací, ne? Když jako hodně cestuješ. No, jasně. Pro mě jako to, že bych cestoval a ještě bych řešil dneska to je 200 gramů sacharidů. Tak, já jim jenom venku. Já jako doma si nevařím. A jsem byl teďka 3/4 roku homeless. Jo, až takhle, jo. Takže zajímavá zkušenost. Počkej, jak homeless, co to znamená? Jakože... No jakože jsem neměl home. Jako v Praze tady? No jako nikde. Aha. Já jsem si řekl, že chci svůj byt a že si na něj jako počkám. Měl jsem pronajatý byt, hrozně pěkný, velký. Ale ve výsledku jsem tam trávil tak málo času, že jsem si říkal, OK, tohle by nešlo. No a tak jsem, plánoval jsem si koupit byt a řekl jsem si, že mezi tím, než si ho jako koupím, tak, že to nějak jako budu punkovat. No jak jsem to punkoval, no. Takže jsem vyzkoušel asi jako všechny různý Airbnb a spaní různě po kamarádech a v ofisu a všechno, co jde. A kam jsi dal věci? V kanceláři jsem si nechal, tam jsem si vyhradil jednu místnost. Ještě dneska tam bohužel mám pár věcí, tak je musím vystěhovat. Ale už někdy od začátku března, tak mám byt. Mm-hmm. Ale abych se přiznal, tak jsem to úplně moc neposunul. jsem se inspiroval Stevem Jobsem. Jsem si tam dal madraci a nastěhoval jsem tam všechny věci a zatím tam nic nemám. A je to až na takový úrovni, že jako ze stropu, tak mi místo světel kouká jenom ty kabely, takže když přijdu v noci, tak si tam musím svítit telefonem. Jsi tam měl dát aspoň žárovku, hele. Prosím tě, ale... myslím, že na Čekranci jsem čet, že jste měl tržby asi 360 milionů, ty vole, minulý rok, možná si pořiď aspoň světlo, ty vole. Já jsem to psal na Facebook, že je to super jako vidět ty výsledky za sebou, ale vzhledem k tomu, že já v té době, když jsme to jako oznamovali, tak že já jsem jako homeless a další dva spoluzakladatelé, Pavel s Martinem, tak bydlej spolu v jednom bytě. Tak jako, tak že to je jako poměrně zajímavý, no. To zase do těch zpráv nedostane tohle vždycky. Ale to nikoho nezajímalo teď, já nevím. Ne, to tam musíte napsat, ale to by zajímalo všechny, ale to je vtipný. Bych tě představil, ty vero, semik je to lyžař, homelessák. teď už právě nejsem homeless, teďka jenom jako čekám, až si ten byt zařídím, ale jde to pomalu. Teď je ten home, je teď koles. Tam chybí. Home je empty. Home je úplně empty. To je hustý, no. Prostě to je ten lifestyle, no. Člověk, jako když asi takhle cestuje, nebo prostě je furt pryč, tak to je... A já tam hlavně chodím jenom spát, ale já mám hrozně hezký jako návrh toho, jak ten byt bude jednou vypadat. A zítra mám schůzku a jdeme řešit, budeme to objednávat kuchyň a nějaký další věci. Světla, aby tam nekoukali jenom ty kabely, ale jako nějak na to nespěchám a zjistil jsem, že to není něco, co by mě jako udělalo podstatně šťastnějším v tom životě, že radši jako
Jaký to bylo, když jsi teda jako nebydlel doma? Ty jsi přiletěl odkudkoliv a řešil se najednou, jako kde budu bydlet. A musel jsi předtím plánovat, jako, že tak to bude buď u kamaráda, nebo někde na Airbnb, nebo v hotelu, nebo... No přesně tak, jako když jsem... Tak já cca polovinu času trávím v Čechách, polovinu někde jinde. Mm-hmm. Když jsem v Americe, tak tam máme firemní zázemí, takže není problém, jako, nebo jsem v hotelu. Mm-hmm. A když jsem byl tady, no tak pro mě jako to ten last resort, tak bylo to, že jsem byl v ofisu. Mám poměrně velký ofis. A spal jsem tam, přiznávám, hodněkrát. Na pohovce. No jasně. Ale jako nevím, kolik jsem dal těch tripů za ten, bylo to skoro rok to trvalo, no. Od května do března. A tak jsem dal těch tripů poměrně dost. No a po každý jsem to vymyslel nějak jinak. Občas jsem si pronajmul jako na týden, na 14 dní nějaký Airbnb nebo něco. Občas jsem to neřešil. Nebo jsem třeba na víkend jsem měl radši do Alp si zaližovat, než abych tady bydlel někde. To. Zkoušel jsem nějaký jako bizáry, protože třeba když jsi mluvil o Japonsku, já jsem se vrátil z Japonska a tam máš takovou tu možnost bydlet v těch kukáních, do těch, jak jsem říkal, kapsule, že jo? Když jsem byl v Japonsku, tak jsem bydlel v tady té kapsle. Ale největší bizáry v Praze, tak... to není nějaký... Ne. Hostel u Myšáka, ty vole, ne? Není to tak hrozný, ale to, jak je na Rohanském ostrově ta loď, tak jsem pár nocí dal v té lodi. Aha. To je jako houseboat, nebo něco takové? No, no. A to vypadá moderně, ne, ale? No, úplně moderní to. Myslím to, myslím, Rohan boat, nebo něco takového. Já se tady podíváme na to, jak to vypadá. Jo, to, no. Takže ten první? Zkus. Ne, že by to objednáš, ty varu. Že bych tam šel dneska. Místo mojí madrace. Ale nevypadá to špatně na druhou stranu. Když se podíval na ty fotky. Počkej, tak dej fotky, ne? Je to úplně loď. Já myslím, že to je jako houseboat úplně. Jo, to je ono. Jo, hal, ty va, tam spá, hele, to je dobrý. Ty tam máš všechno. To je jako vás konců, ne? Já bych jenom chtěl říct, že ne vždycky všechno vypadá tak jako na fotkách. No jasný, tak. Takže to je dobrý doporučení, vole. pro ty, co hledají ubytování v Praze. Rohan Housebot asi. Až teď spilo tam, ty vero. A přemýšlím, jestli ještě jsem dal nějaký jako jiný bizáry. Já jsem se hodně snažil, aby to vždycky bylo blízko tomu ofisu. Yeah. Abych to měl... Jste v Karlině, nebo kde jste? Jo. A teďka vlastně ten byt, který mám, tak mně přijde, že už jako nejde bydlet blíž. Když jsme designovali office, tak jsem si hrál s takovou jako hypotetickou myšlenkou, že bych měl jako v rámci toho officeu byt. Jsem rád, že jsme to nerealizovali. To bylo trošku bláznivý. Ale bydlím jako nejde bydlet blíž. Bydlíš naproti. Nebydlím hned jako vedle. Jo. A když vyjíždím z garáže, tak hnedka jako úplně nalepená na to je garáž našeho ofisu. Takže jenom přejedeš. Jenom se vlastně otočím na chodníku. Jasně. Ani nevědu na silnici. Už by se skoro vyplatil mít ty koloběžky, že jo, do toho lajmu. My tam máme, no. Ale ne, mám to 20 metrů. Tak to jak my, no. Já jsem měl původně, když jsem bydlel tady u nás, nebo když bydlím tady, tak já jsem vlastně neměl obejvák, já jsem měl pracovnu spojenou s kuchyní, protože jsem prostě pracoval doma, že jo. A najednou mi pak nějak jako úplně strašně jeblo a musel jsem to jako už předělat, protože už jsem to jako v hlavě nedával, takže když jsem to jako odstěhoval pak nahoru, v opatroveš, udělal jsem si tam kancelář, tak najednou takový ty jakože tendence, že já nevím, jestli sobota 5 odpoledne, měl bych jít jako třeba ven se proběhnout nebo něco takového. Tak jsem místo toho radši pracoval, že? Protože jsem to prostě nevěděl, jako kde je to stopka. Pak bylo 11 večer a pořád jsem byl za tím počítačem a neuměl jsem jako s tím přestat. No. S tím nemáš problém? Nemám, já si myslím, že to dokážu rozlišovat poměrně jako dobře, ale to, co se mi hrozně líbí,
že jako, když si vzpomenu, tak si můžu odskočit domů pro něco. Nebo když jsem třeba doma, tak já toho doma moc nemám, že mám na tu madraci. Tak když se mi to tam úplně být nechce, tak my hodně děláme akce v tom, v STRV. No tak si ještě odskočím zpátky na akci se podívat a mám to hrozně blízko, takže mě to vyhovuje. A pro mě ten čas strávený dojížděním tak je jako nula. Zabitej. Nebo někdo si aspoň třeba u toho čte nebo něco dělá a dokáže to nějakým způsobem využít. Ale já jsem to nikdy nedokázal využít a teďka jsem rád, že to mám takhle nasetapovaný hezky. To je ono, no. Já si pamatuju, že já jsem studoval VŠE a první ročník se studuje jakoby na Jižáku, takže když jsem jezdil tady z Prahy 6, tak mi to trvalo na Chodov asi hodina cesty. A já jediný, co jsem byl schopný v průběhu té cesty, jenom jako čumět na ostatní lidi, jak něco dělají nebo jak si čtou. A nebyl jsem schopný já sám jako nic dělat, zvlášť, že jsem jezdil tak jako tam brzo ráno. Takže pro mě ty cesty hodina tam, hodina zpátky, což jsou 2 hodiny den, což je 8% denně, ne, že jo, pomalu. Pro mě to bylo úplně zabitý. No ale má to, já si myslím, že to má obrovský dopad na tu kvalitu jako toho života, který máš, když vlastně trávíš jako nějakou podstatnou část dne něčím, co pro tebe v uvozovkách nemá nějakou hodnotu. No. Což ale z tohohle toho pohledu to můžeš brát i ty cesty letadlem, ne? Můžu, ale já ty cesty letadlem využívám poměrně jako hodně. Já většinou spím. To je nejlepší. Jak ty děláš? Spánek je pro mě dobře využitý čas. To rozhodně. A já mám takový jako osobní cíl spát 6,5 hodiny, jako čistýho času. A úplně se mi to nedaří, takže když jsem v tom letadle, tak já prospím celý ten let. A mám na to jako takovou sadu různých triků. Jak jsi mluvil o tom float tanku, tak pro mě třeba jedna z věcí, co pomáhá, tak je kryosauna. Je pro mě jako dát si kryosaunu před nebo po letu, tak je úplně jako top. Jak to vypadá? Jsem to vlastně kryosauna? No. Oni jsou různý druhy, ale ten, který já mám nejradši, je, když je to celá jako místnost, do které ty si vlezeš. A teďka ta teplota je různá, ale já mám nejradši, když tam je jako hodně chladno. A myslím, že to je nějakých minus 150 stupňů. Přesně tak. Ono 220 Fahrenheit je jako... Nebo takže to, 220, co je pod tím, tak tam je kosa. No ale tady to je ten typ, kde máš tu hlavu jako mimo. Aha. To, co já mám rád, když je to úplně jako celý, že ti to ochladí. To musíš ťukat na to, že jsi jako naživu, ne? Ty vado. Ne, neťukáš, tak ne. Oni tam do toho vidí. Aha. Ale... Jak to tam vydrží člověk? 3 minuty to je většinou. 3 minuty do tohohle zařízení, do minus 150. No. Ale ve výsledku jako těch minus 150, jako kdybys vyběhnul tady ven nahej v minus 20, tak to není zase takový rozdíl. Jenom se to tělo jako ochlazuje rychlejc daleko. Aha. Ale není to jako tak, že bys cítil, prostě je ti zima, no jenom. Není to nic, jako, co by se nedalo vydržet. A já třeba chodím hodně do sauny. Aha. A ta kryosauna k tomu tak je takový jako takový fajn zpestření. Musíš u toho nějak jako speciálně dejchat? Já nevím, znáš Wim Hofa? Jo, jasně. Takže musíš dělat nějaký takový ten Wim Hof briefing, abys to jako vydržel tu nižší. Ne vůbec, akorát vlastně jediný co, tak se slikneš, necháš si trenky nebo spodní prádlo, ponožky, boty, taky tlusté ponožky, boty, rukavice a pak něco na uši a zakryj si pusu rouškou, aby ti to nevomrzlo, abys nedechal jako ten úplně chladný vzduch, co tam je. No a jdeš tam a jenom tam víceméně někdo tam jen tak jako stojí, nehejbe se, někdo tam jako tak tancuje. Je super, že to, že tam, kam chodíme, já tady vždycky mi dají vybrat, jako jakou chci hudbu a tak. No a dáš tam 3 minuty a má to několik jako
zajímavých věcí. Jedna, že ti to tak jako úplně resetuje v rámci toho, že potom se cítíš jako vyjdeš ven a úplně jako je refreshed. Což je ve své podstatě to samé jako sauna, že jo? Tak, jo. Je takové, ono to funguje velice podobně, ale aha, myslím, že ty účinky jako jsou ještě znatelnější. Fakt, jo. A jo. No ale to, na co je to extrémně dobrý, si myslím, že ono taky díky tomu, že tam je taková zima a to tělo to musí nějakým způsobem dát, tak ono se hrozným způsobem nastartuje. A spálíš tím hodně kalorií. On se ti hlavně nastartuje imunita, no. Ono jako... Jo, imunita samozřejmě taky. No. Dobrý hack, když na tebe něco leze, když ti přijde, že prostě jako když na tebe leze rýma, tak je prostě dát si studenou sprchu. Nebo když nezvládneš studenou sprchu, tak aspoň nohy do ledové vody si namočit na pár minut. To jako nastartuje ten toto. A i metabolismus na to má vliv. To někde čet. Já tady koukám, že i v Praze máme kryo. Jsou tady, no. A byl jsi tam už někdy? Já jsem bohužel tady v Praze v kryu ještě nikdy nebyl. Ano. Ale vím, že jich tady je hned několik. Myslím, že na Florenci nějaký. Jak by měl vypadat dobrý kryo? No, já mám radši ty, kde je člověk jako celý i s hlavou. Jo. Protože si myslím, že to, aby... Jako třeba jsme se k tomu dostali od jetlagu. Mhm. A pro mě to, aby ten, jako to mělo nějaký dopad na ten jetlag, tak je to taky dost o té hlavě. A když ji trochu ochladíš, tak... Nebo já se potom cítím líp. Já jsem byl na tom otevřeným a nebylo to úplně ono. Já jsem já nevím, kdo to říkal, možná Ben Greenfield, nebo jsem poslouchal nějaký podcast, už nevím. Mluvili právě o tom, že ochlazování hlavy, jak je strašně dobrý z toho pohledu, jak, já nevím, jestli to někdy slyšel, taky ten syndrom propustného střeva, že prostě ta střevní stěna, když máš naručený to střevo, tak tam propouští prostě ty toxiny a ty prostě věci, co tam nemají vůbec co dělat. A něco podobného je i mozku, že existuje něco jako syndrom propustního mozku, že přes tu blood-brain barrier se dostává do mozku prostě toxiny, které je potom strašně těžký z toho dostat. Že? Můžeš chodit do sauny, což je mimochodem nejlepší detox na světě. Teď furt na Instagramu běží, jak holky prostě celerujou a něco všechno. Nejlepší detox na světě asi tak 15x efektivnější, než prostě pít šťávy z celeru je dát si saunu. No, jasný. A nebo čogu. No, nebo medicinální houby, ale nejlepší je prostě sauna, prostě to. Ale právě mluvili o tom, že když si ochlazuješ hlavu minimálně jednou, dvakrát týdně, aspoň ledovou sprchou si jako prostě na hlavu, tak se ti, nevím přesně, jak tam je ten mechanismus, ale zlepšuje se ti ta stěna mezi prostě těma žílama nebo cévama v mozku a tím mozkem. Jako efektivnější a nestane se ti potom to, že by si tě tam jako ukládali ty toxiny. Nevím, čet jsem. Myslím si, že jako to, určitě to má docela do sebe. Konspirační teorie, pane. Tak zní to zajímavé určitě. A sauna jakou máš radši? Infra nebo klasickou finskou nebo páru? Klasickou finskou. Čím teplejší, tím lepší. Mám rád ty saunový ceremoniály. Jo, to jsou dobrý. Kam chodíš v Praze? Chodím do stepu nebo do sauna spotu. Takže tyhle dva, klasika. No, na Černák. Jo. Do sauny je taky občas. Jsme totiž tady s klukama, co nám u nás byly v podcastu, pár, jsme udělali takovou jako skupinu saunařů a občas takhle jako jdeme. No, tak něm tam musíte zapojit. Tak příště tam napíšu a přejít. Ne, no, normálně mi tam přijde. Já chodím do sauny tak jako dvakrát týdně. Přes zimu vždycky dvakrát týdně, ono tím, jak se oteplí, tak vždycky člověk jako na to přestane trošku myslet. No. A jako já myslím, že tenhle měsíc se nám konečně povede tady zabudovat vedle do místnosti saunu, ale jako asi dáme infra, aby to nezabralo tolik místa. No. Hlavně i ta infra, co jsem četl, tak jako vychází, ona, jako tam je takový jako dva rozměry u té infrasauny. Já jsem v ní párkrát byl a jako člověk v tom musí vydržet prostě půl hoďku aspoň, aby se fakt zahřál jako v té finský po, já nevím, 10-15 minutách. Ale po 15 minutách už zdrhám, ty vado. No tak řekněme po 10. Ale u té finský je zas dobrý, že to infračervené záření, že ti jako jde do kůže, že to zahřívá tu kůži. Jako dva v jednom. Přesně, no. A že to zahřívá tu kůži až do nějaký jako mnohem větší hloubky než finská, protože tam prostě v té finský nevydržíš tak dlouho, aby se to zahřálo do takové hloubky.
A právě tam v té, když dělají ty klinické studie na to, na ten detox, na to, jak rychle ten organismus při sauně je schopný vyloučit ty těžký kovy a podobně, tak to vždycky dělají v infrasauně, protože to je jako mnohem efektivnější na to. Nevím, ale... Čet jsem to ve nějaký studii. Konspirační teorie. No tak jako po tom, co máš jako nějakou takovou náročnější noc... Tak, to je dobrý, to je pravda. Tak zajít si do sauny jako není nic lepšího skoro. My chodíme vždycky v sobotu dopoledne, no. Nechtěl jsem říct ráno dopoledne. No jako jsou, je takových víc metod, já nevím, jaký znáš ty. Já používám docela, teďko jsem objevil v poslední době, my máme klienta, který prodává, děláme nějaký marketingový kampaně, který prodává houbu čagu, to je medicinální houba, to roste na břízách. Houba čaga. Okay. Já jsem slyšel, že jsi to zmínil, ale ještě jsem o tom asi neslyšel. To je houba čaga, jo. To je mé čaj z čagy. Já ti pak nevím, že budeš mi prosím skleničku. To je mé čaj z čagy, to je taková černá houba, roste to, vypadá to jak rakovina, roste to prostě nabřízené. No, najdi to, tam najdi fotku. To je takový, jestli jsi to někdy viděl, takový to černý, jak roste nabříze, vypadá to fakt jak cancer. To je... No nicméně je to... Čaga. Jenom čaga. No to je, ukaž to takhle. Tu břízu tam hoď, ne? Tu břízu. Ne, dolů. Tu břízu, kde je? Tam. Jo, tohle ano. Tuhle tu krávovinu. OK. A to normálně tam ještě máš takovou fotku no, dole. No normálně to vypadá jak rakovina. No. Normálně rozemeleš? Je to ze Sibiře nebo myslím, že z Kanady ještě? V Kanadě to sbírají, to roste jako v Čechách a různě v Evropě, tam, kde je jako chladnější podnebí. No. Ale vy to teďka pijete? Já to teďko piju, protože to je úplně neskutečná věc, ale to je skvělý. A k čemu to je dobrý? Co to s tebou dělá? Hele, jako mně přijde. Jako, zvyšuje to, to sobě... potom posluchače na podcastu? Hele, to nevím, tam třeba nějaký prodáme. Třeba nějaký prodáme, ale... Ale je to, mně to přijde jako super z toho pohledu, že já jsem si teďko studoval, co je právě dobrý na ten detox. Samozřejmě se to nevyrovná sauně nebo těmhle těm věcem, protože prostě tam vyloučíš těch toxinů z těla víc. Ale tadyhle to je, čaga je nejsilnější antioxidant na světě. Přesně tak. Přesně tak, děkuji. A myslím si, že to je, nevím, ještě tam byly nějaký takový, co to je nejsilnější, jako jo. Ale má to tuším nejvíc jako nejlepší jako takový to složení z toho pohledu minerálu, antioxidantů a nevím co, nějakých enzymů a takovéhle věci. Jo. Já jsem to právě teďko zkoušel před tou Austrálii, než jsme letěli na Zéland, tak jsem prostě asi 3 měsíce v kuse jel každý den ty čaje. A přišlo mi, že Jedna čaga za druhou. A přijde mi, že ti to jako zlepší, kromě toho, že ti to trošku jako zlepší pleť a prostě cítíš se líp, jako zlepší ti to metabolismus, imunitu, prostě nejseš nemocnej. Ale i jako takový jako subjektivně mi přijde jako lepší fokus, jo? Že to je taky trochu nutropikum. Jo? Já jsem o tom někde trochu čet, že to je takový, jako, že ti to zlepší soustředění při práci a takovýhle věci. Jo? Okay. Jo, ale to je možná spíš subjektivní, nevím. To spíš takový asi doplněk spíš té sauny, bych řekl. Ne? Jo, ale jako, když to kombinuješ prostě s tou saunou nebo s něčím, to je prostě, to tě vyčistí se, pak cítíš úplně skvěle. Jsme tady teď měli Michala Ptáčka z Čekranče a ty nám tady vyprávěl asi půl hodinu o nutripikách, co všechno no, jako zkouší, že jo? To je jeho velký topik. Tak nám tady vyprávěl o ty svý chemický laboratoři, co tam skoro jako provozuje doma, jak se mu všichni jako smějou. Ne, tohle si myslím, že je jako fajn věc. No. Jako, když to jako všeobecně, když jako to znáš z ketózy, když si na to poprvé přešel, tak jestli jsi měl takovej ten... Tak jak jsi vnímal prostě ten rozdíl, když jíš normálně versus když přejdeš na to keto? Ale pro mě to nebylo zase tak drasticky, protože já jsem nikdy, nebo jako obecně sladký moc nemusím, já jsem to cukr free. Jsi cukr free, to je dobře. Vítej. A těch sacharidů jsem taky úplně jako nějaký extra velký množství ne, takže pro mě ten rozdíl... jako nebyl tak drastický jako pro někoho, kdo do sebe 3x denně láduje něco sladkého, prostě nějaký dortík, koláček a tak. To by asi člověk nedal, no. Ale jako dal, ale podle mě pak jako taková ta keto flu a tady ty věci,
tak to jsem mě úplně vyhlo. Jsi neměl. Ne. Já jsem to taky neměl, no. Ale to bylo tím, že já jsem na to přišel postupně. Já jsem nejdřív jako vyřadil ty cukry, že jo, a mě taky sladký nikdy nechutnalo. Ale tak jako já jsem to měl jednodušší, že jo. Většina lidí, co vlastně vidíme, tak prostě většina lidí s tím má různý problémy právě kvůli tomu, že jsou zvyklí prostě po jídle dorty a každou chvíli něco jíst a tak. No. To koukáš na mě? Ne, na tebe ne. A to je ten důvod, proč jako mám semi keto. Protože, jak jsem říkal, jednou se mi z toho fakt udělalo jako špatně a nechci si na to vytvořit nějakou alergii, nebo být, jako nebejt schopnej sníst v úzkách normální jídlo, ale tak občas jako taky je situace, že si dám dort, nebo něco takového. Stane se. Jasný. No tak jako jsou... A nechci být úplně jako ortodoxní, že jako jak tady to může někdo sníst. No? Tak jako vím, že to asi mýmu tělu nedělá úplně nejlíp, ale to, že bych říkal, že to je něco, co v žádném případě nikdy nesmím sníst, tak to nedělám. Tak on jako když člověk nemá nějaký zdravotní potíže asi nebo něco takového, tak je to jednodušší, že jo. Tady byl Petr Mára, který vlastně má nějaký autoimunní problémy, tak jako pro něj je to no jasný, tak pak klíčový. Pak to musíš přistupovat úplně jinak. Přesně, ten důvod, proč já s tím experimentuji, je to, že jsem si myslím neměl úplně optimální váhu. Kolik jsi vážil? 95 kilo. Kolik měříš? 180? 177. To není optimální. No tak jako, neříkal jsem, že kolik z toho je muscle mass. Promiň, já jsem tě tak atrovo možná podcenil, víš tady, ty varo. Ale jako myslím si, že pro mě ta ideální váha je teďka něco, na čem se pohybuju. Nebo jako... A je to o váze nebo o tom, jak se cítíš? Je to o obojím. Já si myslím, že to je s tím dost spojený, že jako já jsem zhubnul 20 kilo a cítím se úplně skvěle. Cítím se, že mám brutálně energie a jako zdraví, tak to šlape, jak musím tady zaklepat jako hodinky. A já jsem byl na různých jako vyšetřeních a třeba to, co mi z toho vyšlo, tak chodím do Bulletproof Labs. Na Bulletproof Coffee? Bulletproof Labs. No, to je od toho Dave Asprey. Yeah, yeah. Asprey. Asprey? To je to. Dave Asprey. Asprey. Tak on má v LA kousek od jako ve Venice, kde máme byt, tak tam má, je tam Bulletproof Coffee a vedle toho je hnedka Bulletproof Lab. A takže já tam chodím na různý takový, mají tam právě to kryo taky a 20 různých dalších jako takových přístrojů a věcí, co můžeš dělat. Jasný. No a já tam vždycky chodím taky se nechat jako změřit, to jak postupuju v té mý cestě. No a víceméně mi tam řekli, že jsem jako tím, jak jsem to změnil všechno, tak jsem, že jsem získal jako v vozovkách 10 let života. A což jako když člověk, tak já neříkám, že je to o tom, že bych jako se zaměřoval na to, OK, tak jsem získal 10 let života. Jo. Nikdo neví, co se se mnou stane zítra, takže se na to takhle koukat nemůžu, ale je to hrozně hezký slyšet něco takového, jakože člověk fakt pro sebe udělá něco dobrýho. Pak samozřejmě tak jako jsou věci, že člověk pro sebe dělá něco, co není úplně prospěšný, ale jakože třeba jde na nějakou party. Záleží, jak na to člověk kouká, že jo. Jako zabíjí tě i to, že dejcháš, že jo, nebo že jíš cokoliv, že jo. Když bys si chtěl přežít co nejdýl, tak prostě nic nejíš, ležíš pomalu doma, nic neděláš, že jo, dejcháš pomalu, medituješ. Tak jenom medituješ, nic nepřijímáš, potravu nepotřebuješ, vezmeš se vzduchu. Přesně, žiješ prány, hele. A pohoda, no. Ale ne, tak jsou věci, které jako ti diametrálně zkracujou tu možnost tady být a jsou věci, které zase jako přispívají tomu, že si tady ten život užiješ. Jasně. A tak myslím, že to je o tom najít nějakou kombinaci toho. Takovou dobrou rovnováhu. No. A dělat věci, které člověka baví, zároveň jako to tělo úplně nezhuntovat. No. Jako i
nějaká extrémně vysoká míra sportu, tak nemusí být úplně přesně prospěšná. No, přesně, no. Tak to zrovna tady jsme probírali ještě předtím, že Tomáš, nebo ty, jak jsi zmiňoval ten challenge, jak jste jeli prostě různě po světě, tak Tomáš tady říkal, že někde poslouchal nějaký rozhovor s nějakým ultramaratoncem. To je super rozhovor, jestli posloucháte podcasty, nebo prostě máte takovou tu aplikaci na Apple Podcasts, tak tam je Hyde Park Civilizace začal házet ten svůj obsah právě tam. A je to úplně skvělý. A byl tam nějaký ultramaratonec, byl to rozhovor asi na hodinu, a on se svým synem se zúčastnili nějaký soutěže, která trvá jeden týden, a to je, že na 7 kontinentech uběhnou 7 maratonů. Ten syn běžel, protože mu byl asi 17 nebo 18, něco takového, tak běžel jenom půl maratony. A vyprávěli prostě o tom, jak začínali někdy na jižním polu, že tam běželi v tom mrazu, ten syn běžel ten půlmaraton a celý se jim to spozdilo asi o 3 hodiny hned v tom prvním závodě, že jo. Takže najednou, jako když přilítli pak jako do dalšího kontinentu, tak měli najednou místo toho, že měli plánovaný v praxi, říkal těch 6,5 hodin spánku, tak oni měli 3,5 hodiny spánku mezi maratonama. A přišli hned na tu soutěž a hned jako to měli jako běžet znova. Bylo to hrozně zajímavý. No. Je to docela zajímavý rozhovor, ale úplně jsem zapomněl teda, jak se ten pán jmenoval. No. No my, jak jsme dělali tu British World Tour, tak jsme nic ve srovnání s tady tím výkonem samozřejmě, ale to, co bylo zajímavé, že jak jsme to měli prostě, aby jsme to stihli, tak jako oba dva pracujeme a musíme nějakým způsobem, jako tady to byla naše taková jako osobní aktivita, kterou... Abys měl co dělat, že jo? kterou jsme si chtěli splnit, tak jsme na to neměli úplně moc času a vždycky jsme to museli jako vtisnat do poměrně, jako co nejméně dní, co šlo. No a když už pak člověk jako má dát 13 takových jako 1000 kalorií workoutů za týden, tak je to poměrně jako náročný. A hlavně to, co na tom bylo jako ještě náročnější, bylo, že vlastně mezi každým tím workoutem tak byl třeba jako jeden let nebo něco takového, že vlastně každý místo bylo někde jinde a málo kdy se stalo, že byly třeba, nevím, třeba v New Yorku jich je 5, tak dáš 5 v jednom jako městě. Ale jinak jsme museli prostě přilítávat a to, co bylo zajímavé, že když jsme přiletěli do Kanady, tak na immigration, když jsem jim řekl, že jsem si přiletěl jenom zacvičit a že odpoledne letím zpátky, tak mě hnedka poslali jako na secondary, protože ještě o nikom takovým neslyšeli a přišlo jim to nějaký podezřelý. To celku chápu. Ne, ale to je docela, a to je možná jako takový dobrý taky jako na ty jetlagy, že já jsem asi před rokem se pustil do cvičení trochu víc, než jsem cvičíval. Já jsem jako mladý jsem cvičil a pak jsem se na to vykašlal, že jo, na chvíli, a pak teď mi to asi před rokem zase chytlo. A teď jsem, když jsem se vracel z toho Japonska, nebo když jsem letěl tam, tak jsem měl nějaký jako problém, že jsem musel jít hned spát, ale jako takový to, jako, že si ubuduješ nějakou tu masu a že víš, jako, že máš nějakou na tu, že ti stačí pár kliků, aby si jako zase nabil tu svoji energii. Tak to je skvělý hack jako na jetlagy. Já jsem začal mluvit o těch hackách, co mám na jetlagy, a nějak jsem to... To je v pohodě, já jsem přidal tady druhej, že? Ale já jsem odbočil úplně, pak jsme se zasekli totiž na ty kryosavně, že? Tohle je kouzlo těch podcastů, my tady větvíme, no. Ale tam je daleko víc, nebo... jak jsem říkal, prostě jsem schopný na 12-13 hodinovém letu si sednout k okýnku, aby mě nikdo neotravoval, sednu a těch jako 13 hodin, tak tam sedím, ani jednou nejdu na záchod, nedám si žádný jídlo, občas si ani tu sedačku nesklopím a spím. A mám k tomu jako takovej rituál, tak já nejvíc lítám mezi Prahou a LA nebo San Franciskem. Takže 13 hodin? To je nějakých jako hoďku, většinou přes Amsterdam, takže hoďku do Amsterdamu a pak nějaké jako 10-11 ten let z Amstru. No a vlastně... Sorry, můžu ti do toho skočit? Jo, určitě. Lítáš od jedné společnosti nebo jak to děláš?
Já mám totiž kamaráda, který hrozně rád cestuje a cestuje tím způsobem, že vyhledává ty nejlevnější letenky a zaregistruje jenom nějaký ty Star Alliance nebo já nevím, jak se to jmenuje. Jak to děláš ty? Bukuješ to od jedné společnosti všechno? Lítám se SkyTeamem. No, takže jako já těch letů dám tolik, že třeba už teďka jako já nevím, co je dneska, duben, tak už dneska jsem dal skoro ten nejvyšší status u Delty. Za tenhle rok. Oni se ty míle převádějí, takže to jde pak poměrně rychle, když dáváš hodně těch letů. Ale a prostě na tom letu tak nic jako nedělám a za těch, já nevím, 10 až 13 hodin, tak jak je to mezi většinou, teda mezi Prahou a LA, tak to je 9 hodin rozdíl. Že? Tak to, co já dělám, že ten můj režim, a lítám prostě každých 14 dní, 3 týdny, plus minus, tak ten můj režim, když jsem tady v Praze, tak se snažím upravit tak, aby ten rozdíl nebyl 9 hodin, ale třeba jenom 5. Takže když jsem v Americe, tak stávám 6 ráno, nebo v 5 někdy, a když jsem tady, tak stávám v 9, 10. Okay. A tady tím se mi to jako už vlastně posouvá na jenom na 5 hodin. No a dělám ještě to, že když letím na západ, tak si dávám úplně vždycky ten první let, většinou v 6 ráno, a nejdu tu noc předtím spát. To znamená, že někdy o 4:30 jedu na letiště. Jasně. A díky tomu, že nejdu spát, tak pak spím celý ten let, protože jsem unavený. To je dobrý. A přiletím tam a můžu nějakým způsobem normálně fungovat. A díky tomu, že jako hodně kontaktu mám s Prahou, tak mě to vyhovuje stávat v 5-6 hodin, když jsem v Americe, protože stihnu jako to, co já dělám hrozně rád, že jako vstanu v těch 5-6, dám si to bulletproof kafe a jdu normálně po pláži a volám. A 3 hodiny volám, půjdu 10-15 kilometrů a je to úplně skvělý v tom, že já skončím v 9 a jako víceméně si vyřídím všechno, co potřebuji za ten den. Mám jako takový čistý stůl, no ale je teprve 9 hodin. A já, co jsem udělal? Ušel jsem 10 nebo 15 kilometrů, ostatní lidi teprve vstávají a já mám práci hotovou, jako mám tu fyzickou aktivitu na den, kterou bych měl vyvinout hotovou a mám spoustu prostoru dělat jako další věci. To si do sebe pustil tak nevím, velký množství vitaminu D, že jo? Takže příjemný vždycky. Jo. Mám dotaz takový. No jasný. Když teda lítáš takhle, líbí se mi ta bunda. Ukaž, co to máš. mám tady předvíc. To je taková... Takový gadget to je, víš? Ještě u těch věcí, které pomáhají s tím jetlagem nebo s lítáním obecně, tak to jsou noise cancelling headphones, jo, to je jako absolutní must. Takže Bang & Olufsen. Jaký máš? Bang & Olufsen? Mám Sony. Jsou to nejlepší sluchátka jako s nejlepším noise cancellingem. Okay. VH-1000X3. Oni neumí vymyslet normální název těch sluchátek. Jo, já si myslím, že to je dvojité VH-1000XM3. No. Jo, už to tady i dokonce. Vidíš si, dokonce se... Já jsem na to asi koukal, tak já nevím. Já taky na všechno, ty varo. A to jsou asi sluchátka, které mají ten jako nejlepší ten noise cancelling. Jo, to jsem viděl, to vím, to je dobrý. Takže reklama pro Sony? Reklama pro Sony. Pošle na faktury. Pošlete promokod. Pošlete faktury. Pak je důležitý mít eye mask, normálně jako na oči masku, abys mohl spát. Takže sluchátka, oči. Sluchátka, oči a spíš a nic neřešíš. Tak a lítám to z 90%, když mě neupgradujou, tak lítám v ekonomi. A dokonce jsem, teď jsem letěl jednou v biznesu a přišlo mi to hrozně nepohodlný, že jsem si skoro říkal, že v té ekonomii se vyspím líp. Ale jako fakt seriózně prostě v té ekonomii já tam prostě spím a teď jsem tam jako ležel, tak jsem si, mě to někdo tlačí, teďka tam ten prostor na nohy by mohl být větší. No, úplně mi to nevyhovalo. No a k té masce na oči, tak jsem si teďka tady pořídil takovouhle speciální mikinu, která to vlastně celý dělá o dost jednodušší, protože
Tak to jako nasadí. nemusíš jako řešit nějakou masku na oči, protože... Tohle dáme do tambuhu, ty vole. Tak dámy a pánové, máme tady super hrdinu normálně. Ne, pro ty, co to jenom poslouchají tady na iTunes, tak si vygooglujte, jak se to jmenuje, nevíš, ta mikina? Jmenuje se to Volebak. V-O-L-L-E-Bak. Prostě to je mikina s kapucou a ta se zapne až jako i s tou kapucou, takže to je před celou hlavu. Tak, no. Anzo, kopíš mi tam prostě mě, ty vero. Já si napíšu Ježíškovi. To mě potřebuji mít, ty vero, tohle. A jmenuje se to Relaxation Hoodie. A je to prostě na to, když si fakt chcete v tom letadle odpočinout. Ale tak si to zapnete a má to tak spacák. Máš si sluchátka. A máš deprivaci. To je super. Já jsem totiž nikdy nebyl schopný při letech jako spát. Já prostě mám hrozný problém tam usnout. Ale teď, když jsem letěl z Austrálie, tak jsem to hacknul taky. Letěli jsme teda až večer, asi v 9 nebo v kolik to odlítalo, takže jsem jako přes den, nebo nešel jsem předtím, nebo šel jsem samozřejmě tu noc předtím spát. Ale docela jsme se nějak vyčerpali, byli jsme v tom float tanku. A potom jsem si vzal kozlík lékařský, speciální bylinu, hele. Ale to je, on je to jako prekurzor melatoninu. No. A ono ti to jako naboostuje tu produkci toho melatoninu, takže pak se ti jako chce víc spát. A není to jako návykový. Že ti přijde dřív? Ne, jako že si to dáš půl hodku před spaním. Je to jako spánek, prášek na spaní, ale není to jako prostě chemická sračka, je to prostě normálně přírodní bylina, která ti jenom způsobuje to, že pak se ti víc produkuje melatonin. A to bylo snad poprvé, co jsem letěl. My si vždycky teda, jako, když nás neupgradujou, nebo občas taky jsme v biznisu, ale zpravidla si aspoň berem ty XL sedačka, že máš prostě víc místa na nohy, že jo, nebo exit seat, nebo něco takového. A u Lufthansa business class je to, že, vole, že máš prostřední sedačku prázdnou, jo? To mě vždycky fascinovalo a máš stejný místo na nohy. Ale v Emirates to mají docela dobrý, tak jako máš víc místa na nohy, ale normálně se natáhneš, dáš si prostě na oči klapky, sluchátka mám taky a teďko poprvé jsem spal normálně. Takže jako obrovský úspěch. To je zajímavý, já jsem poprvé teďka letěl dlouhý flight a letěl jsem ho přes den. Já vždycky, když jsem někam takhle letěl, tak jsem letěl v noci. A stalo se, že jsme letěli nad Ruskem a ne nad Ruskem, byla to taková hranice jako Finska, Ruska už a byli jsme prostě v té obrovské vejšce a koukáš dolů, bylo úplně jasno. A já jsem poprvé viděl ty obrovský ledový kry, co jsou jako pod náma. Bylo strašně krásný a přes den, že vždycky, když tam letíš ve tmě, tak nic nevidíš, nevidíš ani jako když letíš do Ameriky, tak nevidíš Grónsko, že jo, pořádně. Ale když se podíváš... Občas jo. Jo? Je vidět? Jo, občas, no. Tak já jsem tam byl dvakrát, takže já jsem to viděl, neviděl jsem to. A teď jsem to viděl poprvé, já jsem vlastně úplně kůvětržený, já jsem tam takhle seděl, koukal, ty vero, kry, ty vero. Jsem byl tak pes, ty vero. Tak někdy je něco vidět, že jo, ale jako z pravidla je to taková výška, že stejně tam nemáš to vidět. A pak jsem přijel a byl jsem úplně jako, musel jsem se zacvičit a pak jsem stejně šel spát, no. Ale my jsme se vůbec nedostali na to, co jsme tady chtěli probrat. Já koukám, no. Máme ještě nějaký prostor, ne? Ještě spoustu otázek. Máme ještě víno. Jaký byl začátky STRV vlastně? To byl takový ošklivý oslý můstek. Tak asi jste nezačali, takže jste lítali každý týden do Ameriky a zpátky. Ne, to úplně ne, tak začalo to, nebo úplně jsme začali bez Ameriky, že? Tak my jsme původně začínali tady na tom českém trhu pracovat pro lokální klienty a tak. Až v roce vlastně 2012, tak jsme se rozhoupali k tomu, že jako pojďme dělat něco velkého, pojďme jít na ten trh, který je nejvíc, jako, kde je největší konkurence a pojďme tam zkusit něco dokázat. A bylo to tak, že nejdřív David, potom já, tak jsme se tam odstěhovali na nějakou dobu. David se tam odstěhoval víceméně, na pořád dneska tam žije s rodinou. A tak ty začátky nebyly jednoduchý, no tak museli jsme si tu cestičku prošlapat. Ale skvěle se na to vzpomíná, že to bylo takový jako... já si pamatuju, že jsem v San Francisku byl, já jsem studoval v Americe, byl jsem tam na jeden semestr ve Vermontu na vojenské univerzitě.
trošku ten mikrofon. Zajímavá zkušenost studovat jako na vojenské univerzitě, kdy ty každý den v 6 ráno střílej z děla. ale na konci toho pobytu, tak já jsem měl možnost jako cestovat asi 14 dní a byl jsem v San Francisku a teď jsem tam všechno viděl, že jo, líbilo se mi to, paráda. No a vlastně jsem se vrátil a půl roku potom, nebo pak jsem se přidal jako ke klukům, k Davidovi, Martina a Pavloj, a půl roku potom, tak už jsem tam byl a pracoval jsem tam. A pro mě jako to bylo hrozně krátký období a úplně jsem viděl dva jako diametrální rozdíly toho, že jsem tam byl prostě jako studentík, takové jako poprvé, bál se, a najednou jsem tam jako měl něco pořádně dělat. A tak to pro mě ty začátky jako jsou tady to, když jsme jako v té Americe to tam objevovali. A vy jste tam rovnou prostě měli klienty, nebo jsme byli jak Columbus prostě. Rovnou jste měli klienty, nebo... Ne, neměli jsme vůbec na začátku, prostě jsme tam přiletěli a začali jsme jako zkoumat, jak tam nějaký klienty získáme. No, a jako trvalo nám to asi rok, než jsme někoho jako cloudního získali. Jak se to povedlo? No, tak povedlo se to tím, že jsme drželi to. To je pro mě jako takový moto, že když člověk chce něčeho dosáhnout, tak prostě zatím musí jít no matter what. Prostě držet ten směr a jako a furt zatím bojovat. A ono to jednou dopadne. A bylo to tím, že jsme vydrželi, že jsme jako si neřekli po půl roce, hele, tady to nejde, to nedáme, ale že jsme tam byli tak dlouho, než se to prolomilo. A to si myslím, že byla ta jako... A do dneška se tím řídím, že když jako něčeho chci dosáhnout, tak OK, tak to možná bude trvat díl, ale půjdu za tím a nebudu dělat žádný kompromisy. Prostě tady to je ten cíl a toho chci dosáhnout a musím zatím bojovat. To je dobrý přístup. Já myslím, že jsem někde poslouchal, už nevím, kdo to poprvé takhle nazval, ale to je takový ten dipping point, ne? Jak vždycky předtím, než se ti má povíst nějaký velký úspěch, tak je takový ten moment, kdy ti přijde, že to všechno jde dolů. A v ten moment většina lidí to položí a ty, co to nepoloží, tak zpravidla vyhrajou. No a to je přesně o tom, že jako... Před tím velkým fuzovkách úspěchem, a to nemusí být velký úspěch, no, že? Jasně, no. Pro nás to bylo jako klouznout prvního klienta, což dneska to je asi velký úspěch v té době, no, tak máme jednoho, no, co s tím? No, potřebujeme další. No, jasně. Ale je to tak, že spousta lidí před tady tím bodem, nebo v tom bodě, jako prostě to vzdají. No a když to vzdají, tak jako co se stane, že jo? Prostě je jenom malý procento lidí, který se dostanou za to a který jsou schopní bojovat za tu svoji vizi. Jasný. No to si myslím, že z toho by se mohl každý něco vzít. A to se bavíme ale o tom, jak jste jako získávali klienty, ale co jako vy máte i vlastní projekty, že jo? Máme, ono to celý začalo. Jak to začalo? Ono to celý začalo tím, ten důvod, proč jsme šli do Ameriky, byl vlastní projekt. Mm-hmm. A to, že nevyšel, tak my jsme měli v té době seznamku, kterou jsme vytvořili, jmenovala se The Game. Mm-hmm. A to je to, s čím jsme chtěli na tom americkém trhu porazit. Ale měli jsme jako... Vy jste měli doménu thegame.com? Myslím si, že ne. Měli jsme nějakou... The Game tam asi bylo, ale nebylo to thegame.com. Yeah, the Game. Bylo to asi The Game. A app asi nebylo ještě v té době, tak nevím. Nějakou doménu to mělo. Ale ta aplikace měla hrozně hezký design. A já nevím, si pamatujete aplikaci Path. Jo. Se jmenovala... To je taková sociální síť. Ale bylo to taky zvláštní, jako. Bylo to taky jako hrozně hezky nadizajnovaný. Ale nadizajnovaný krásně, no. A mně se to jako hodně, hodně líbilo. No a třeba ten týpek, co založil Path, tak jemu se ta aplikace, co my jsme udělali, ta seznamka hrozně líbila. A celkově to mělo jako velice pozitivní feedback. No akorát to nikdo nepoužíval.
A protože my jsme to neuměli marketovat v té době, prostě tak jako každý nějak začíná. Jasně. A úplně jsme těch zkušeností ohledně toho, jak pustit aplikaci, v té době moc neměli. A tady ten pokus nám krátkodobě nevyšel, dlouhodobě jsme to pak celý prodali a získali poměrně velkého klienta, který byl v té naší jako počáteční fázi dost signifikantní. Hmm. No ale donutilo nás to k tomu, že tak jako už jsme v Americe, tak tady snad něco budeme dělat, ne? Hmm. No a pak jsme teda jako se zaměřovali na to, aby jsme tam klouzli nějaký klienty a usadili se tam, no, tak dneska je to. Máte teda jenom jako jeden vlastní projekt, nebo Tak tady ten projekt jsme prodali, jo? To jste prodali. Ale dneska máme těch vlastních projektů třeba 10 plus minus. Hmm. 5 z toho je public. Máme 3 seznamky, 2 hry. Fakt, no. Máme... jaký hry nebo jaký seznamky? máme to... 3 seznamky, z toho 2 jsou pro gay a 1 jsou pro gay women, takže holky, jo. Co mají rádi holky. To je takový dobrý níž, to je hodně specifický. No. To, v čem jsme viděli tu příležitost zaměřit se na nějakou níž a funguje nám to. Děláme to nějaký 4-5 let tady ty apky už. Minimálně 4, si myslím. A to řídíte tady z Prahy, to znamená, jako, že se staráte kompletně o tu aplikaci a ten provoz, co je zatím. Jo, to řídíme z Prahy a víceméně to funguje jako globálně. Aha. Že, kdokoliv si to stáhne, tak tam může s někým se znát. Ale máme samozřejmě země, které jsou aktivnější a které ne. Aha. Indie? Cože? Indie. Nevím úplně, kolik máme v Indii uživatelů. Ale přijde ti taková ta klasika, že je pravda, že třeba v Čechách jsou dobrý jako lidi nebo dobrý produkty, a v ale zase to neumí tak dobře prodat a v Americe to naopak. 100%. Jo. No jasně. Nemyslím si, že to jako v Americe je naopak, ale myslím, že obecně tady v Čechách máme problém se jako s tím se prodat osobně. Jo? Američani, nebo to, jak já to aspoň vidím, tak jsou daleko víc sebevědomí a řeknou ti i to, co není pravda. a já to vidím na sobě. Já řeknu o sobě radši půlku věcí, než abych jako jednou udělal nějaký přešlap toho, že řeknu něco, co jako je trošku za hranou. No a kdybych měl... A já jako umím trošku měnit už tu kůži, nebo za tu dobu toho působení jsem se to naučil, takže vím, že když jako mluvím v tom americkém módu, tak bych to měl trošku všechno jako pushnout. No a když mluvím v tom českém, tak radši jako se držet při zemi, protože by si někdo myslel, že jsem... nějaký namyšlený. To je zajímavé, jak se ta mentalita lidí mění, veď? Jako, jak je to jinde. Jo, je to hrozně zajímavé. No ale ono už to začíná tím jako vzděláváním, si myslím. Určitě. Že ten jako školský systém tady, tak toho člověka spíš jako sráží a v Americe spíš pozbuzuje nahoru. Nebo aspoň takový já mám pocit. Já jsem v Americe studoval jenom půl roku, takže nemám zase takový velký srovnání. Já jsem byl rok na střední, takže jako úplně jaký nemůžu mluvit, ale přišlo mi to podobný, no, jakože se tě snaží povzbudit, ale oni to mají často spojený i s tím sportem, jo, tam prostě každý je spojený s nějakým sportem, někdo chodí prostě hrát basket a za školu, že jo, někdo chodí prostě hrát v americký fotbal ze školu a samozřejmě pak se tam ta atmosféra je tam trochu jiná, že když prostě všichni rodiče chodí pozbuzovat ty svý děti tam na ty jejich hry a tak. Jako. No jasně, a tam to je jako extrémně populární, že na všechny ty sporty prostě chodí hromada lidí. Přesně. A
tam vždycky narváno. Já si myslím, že na některý ty prostě, co jsou, já nevím, v těch městech ty malý nebo středně velký střední školy, tak chodí víc lidí, než tady chodí prostě, já nevím, na sportu, na fotbal. Jako. Je to tak, to jako prostě... college football v Americe, tak jako ta návštěvnost toho je úplně insane. Já jsem byl normálně střední škola, to bylo město, kde jsem byl Twin Falls v Idaho a tam bydlí snad 70 tisíc lidí, takový ekvivalent Mostu. A tam je taky, myslím, 70 tisíc lidí v Mostě. Ale tam prostě byla střední škola, taková ta největší v tom městě a měli basketbalový tým, což byl jeden asi z 10 týmů, který měli, prostě měli ještě americký fotbal a tak dále. A měli stadion a ten stadion, každý zápas byl úplně plný. Jasně. Basketový, úplně plný. A tam bylo prostě ani tisíce lidí, že jo. To bylo, když jdeš fakt tady na hokej nebo na fotbal. To je samozřejmě úplně jiná atmosféra, když v tomhle člověk vyrůstá, že jo. Jak se ještě proměnila ta tvoje role v té firmě? Jsi říkal, že jsi musel jako naučit asi to, že když jsi v Americe, takže se musíš naučit se jako sám prodat? Tak za těch 8 let... Jak jsi začínal? Ty jsi tam přišel jako vývojář, ne? Do CRV. Ne. Já jsem dělal vývojáře předtím. Aha. Nebo jako v uvozovkách vývojáře. Mám nějaký takový... A ty jsi jako... to studoval předtím, nebo? Jo, studoval. Jsem studoval jako computer science a business. Kombinaci toho. Takže já jsem dělal vývojáře, ale víceméně, když jsem se připojil ke klukům, tak už jsem se v té době k ním připojoval jako na nějaký projektový řízení a tak. No a postupně jsem na sebe nabaloval víc a víc těch jako tý zodpovědnosti. Mm-hmm. Ale... A hodně dlouhou dobu jsem se zaměřoval na to, že jsem jako měl velký fokus na ten engineering a design team. Mm-hmm. A vlastně jako do nějakého počtu, a teď jako řeknu třeba 70, minimálně 50, spíš 70, tak jako jsem nabral každého člověka jako osobně. No a pak už jsme potřebovali to nějakým, no, jako postavit samostatný recruitment tým. A takhle to je vlastně s každou jako s každou součástí toho biznesu, že když je člověk úplně na začátku, tak nějakou dobu to musí dělat sám, že jo? Nějakou dobu dělá sám sales. Dělal jsem sales, byl jsem vlastně 3 roky plus minus jako non-stop v Americe. A všechny ty řídili jsme s Davidem všechny projekty, což jako představa toho, že my dva jsme dělali všechno sales, řídili jsme všechny projekty, teďka já jsem do toho ještě hajroval vývojáře, tak je toho hodně, ale když zakládáš firmu, tak... To je nejlepší příprava na to být jako pak ředitel té firmy, že? Protože si aspoň vyzkoušíš všechno v tom... Skoro ve všem, že jo? Já si myslím, že to je velmi prospěšný. Neříkám, že to je must. No, tak jsou lidi, kteří chtějí být jako těma specialistama, že jo? Tak, ale... No jasně, ale nemyslím si, že proto, abys mohl dobře řídit firmu, že musíš znát všechno, ale je dobrý do toho aspoň trochu vidět. No, a pro mě jako jsem schopný se bavit s těma klientama nebo i s našima vývářema poměrně hodně technicky. A zrovna dneska jsem měl kafe s jedním novým člověkem, co se k nám připojil jako produkťák. No a teďka jsem mu tam říkal, jako zašli jsme do hodně technické diskuze a díval se, že jako že dneska, když jsem v roli CEO, takže takovýhle věci jako vůbec padají z mých úst. Ale mně to přijde jako naprosto zásadní. Že do toho furt vidím. To je pravda. Vždycky, když poslouchám pak jako rozhovory takový těch ředitele Google a Microsoftu, tak máš pocit, že nic jiného, krom toho, že mají nějaký jako trénink na to, aby byli schopni mluvit 2 hodiny v kuse na jakýkoliv téma, tak vlastně nic jiného neumí, že vlastně nerozumí ani té firmy, co pořádně dělá, jenom jako o tom umí hezky vyprávět takový ty vize. No. Což je pak takový rozdíl oproti pak Elonu Muskovi, že? To mi, abych oproti to o CEO Microsoftu, tak bych to úplně netvrdil. Já si myslím, že
ten týpek je jako... Jak se jmenuje? Satya Nadella. Satya Nadella, ha, jasně. A ten tam je dlouho, to jo? No, už tam je. Už tam nějakou je. Dobu. 20 let? No, ne. Jo. 20 let ne. Jo. Ne. Satya? Ne. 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 Tak nic. Jak dlouho tam je? Můžeme to najít? To už je. Nejdi Satya Nadella. Já to tady nehádám. Ne, já myslím, že to je... Tak třeba... Jak se jmenuje přesně? Satya tvrdý, i myslím, že jo. Satya Nadella. Tože... Ajde, no, nějak hruba. Chváně. Nadella. 14 let? 14 let. Ne. No, je tam od roku 2014. Tak aha. Pět. Tak ale jako CEO. Jo. Jako CEO. No. Já myslím, že tam předtím byl nějaký jiný Já myslel jako nižší pozice. Jo, to je možný, to je možný. Ale já jsem myslel jako CEO. Ne, to ne, pro boha. Počkat, tak myslím, že CEO je furt ten. Ne, není. Už není. Ani Ballmer. Takže bychom si tady pustili jeho ten. Ballmer je boží, ty vole. To je týpek, co mě fakt baví, no. Jo. Co vnímáš, ale jako ten rozdíl, zmínili se nějak jako klienti, nebo jejich požadavky, nebo způsob, jak to děláte, doručujete ty služby za tu dobu? Se mění furt. Jako s vývojem ty firmy se to celý mění, tak my jsme úplně na začátku, tak jsme jeli jako čistě takový jako startupy, mm-hmm. A spíš bych nazval takový jako startupíky. A ještě bys tam mohl přidat to čo, viď? To bych mohl, ale neudělám to. Ale jako změnilo se to hodně a díky tomu jsme byli maličká firma, že, tak jsme mohli hodně riskovat. Dneska už taky, když tady má člověk skoro 200 lidí, tak si musí koukat na to, že to je nějaká zodpovědnost a je potřeba se o ten tým nějakým způsobem postarat, aby to frčelo. Takže hledáme klienty, kteří jsou daleko serióznější a nejenom, že tam je skvělý nápad, že to vypadá jako cool, ale taky, že jako... Má cash flow. No, že si to můžou dovolit a že tam je nějaká perspektiva do budoucna. Stejně tak jsou pro nás zajímaví větší klienti. A rozšířili jsme hodně to portfolio těch služeb, kterým děláme. Řešili jste i český klienty nějak v Čechách? Na začátku úplně, předtím, než jsme se posunuli do Ameriky, tak jsme řešili a utekli jsme z toho. Mm-hmm. Nebylo to... Nejde tady vůbec o peníze, ale o ten mindset. Mm-hmm. Že ty klienti úplně... A my jsme byli trošku brzo, protože ten trh třeba i s těma mobilníma aplikacema nebyl tak rozšířený, jako je dneska. Mm-hmm. Ale stejně, jako, nebo já jenom hodnotím to, jak si to pamatuju z té dřívější doby, že se hrozně jako klientů k nám chovalo jako dodavatel, firma. Mm. Jo, a my nefungujeme v Americe s těma našima klientama jako dodavatel, ale jako partner. Mm-hmm. A není to tak, že jeden diktuje a druhý podle toho dělá, ale je to tak, že jako jsou si všichni víceméně vzájemně rovni a společně se snažíme něco vytvořit. A to byl setup, který nám tady úplně nefungoval. No. A v čem je to lepší, tenhle, o kterém mluví, že máte v Americe? No, je to lepší v tom, že máš nějak, jako, že na tebe nikdo jako v úzovkách nehrve, jak to máš dělat a nechá si do toho trošku, nechá si jako poradit, mm-hmm. protože nás by nebavilo dělat něco, o čem nebudem přesvědčený, že to prostě je skvělý. Mm. A když nemáš možnost nějakého feedbacku, nebo ta firma není otevřená tomu ty věci změnit a dělat jinak, ačkoliv jako my jsme máme jako hromadu argumentů, proč je to správně, tak je to o tom přístupu, no, že tady ty firmy úplně tomu nebyly tak otevřené. A myslím, že se to hodně změnilo. Myslím, jako to je pozitivní. Že dneska je to asi jinak. Zase je tady prostě jiná skupina těch jako lidí, kterých je ty biznesy. Ale my už jsme někde jinde, no. Tak nějak trochu jako popisuješ jako hodnoty ty jejich svojí firmy, že jo?
Takže pomalu jo, no. No, tak to, co pro mě je jako extrémně důležitý v tom, co děláme, že neustále zvyšujeme ten jako level, já to nazývám level of service, anebo tu jako přidanou hodnotu toho, co děláme pro klienty. Druhá, že ty lidi, který máme v tom týmu, a teďka jako říkám druhá, ale nevnímám to tak, že by to bylo podle priorit. Jo? Je to pro mě na stejný úrovni. Ale že ty lidi, který máme v týmu, takže dělají práci, která je baví, že ta práce je nějakým způsobem organizovaná, že mají prostě prostor se rozrůstat. No a pak jsou tam nějaký jako goaly té firmy, že jako chceme pracovat s těma nejmodernějšíma technologiemi a neustále to posouvat dopředu a zároveň nás jako hodně baví dělat i na těch vlastních projektech. Dá se. To je jako high level toho, jak, podle čeho já se snažím tu firmu vést. A když máš otázku, zvyšuje tady to kvalitu té služby, kterou doručujete klientům? Jo, zvyšuje, nezvyšuje. Tak podle toho já jsem pak schopnej se samozřejmě rozhodnout. Jo, tak má to smysl tady to dělat nebo nemá. Jasně. Což do určitý míry potom ovlivňuje i tu finanční stránku, protože předpokládám, že když prostě ta firma k vám přistupuje jako partner, tak vy jí můžete poradit líp, než by asi ona sama by byla schopná vám nadiktovat, co vlastně potřebuje. A díky tomu i u vás potom deal vydrží. No, přesně je to o tom. Není to o tom jako vytáhnout z toho klienta co nejvíc peněz, ale poskytnout mu co největší hodnotu, protože my máme klienty, kteří s náma jsou 5-6 let a jsou happy, všechno funguje, vidí, že my se posouváme, oni se posouvají a to je ten náš cíl, jako dlouhodobě si držet ty lidi okolo sebe. Já třeba my máme hodně jako dobrý spojení s lidma, kteří založili Tinder, víceméně celý ten co-founding tým a ty lidi okolo. Který měl toho generálního ředitele. A my jsme tady měli CTO Ryana, bývalýho CTO Ryana Ogla. No a to bylo zrovna na začátku tohoto týdne, kdy mě Ryan představoval někomu a říká, že jako představuje mě nějakému startupu a říká, že jestli jako plánujete tady hledat někoho, kdo vám vytvoří nějaký kus softwaru, tak STRV je jediná firma, kterou bych zvážil. A pro mě vidět jako něco, dostat něco takovýhleho, tak jako s tím se pak jinak pracuje. A my spolu už spolupracujeme prostě 3-4 roky. On nás zná úplně skrz na skrz. A taky jsme jako doručili nějakou hodnotu. A máme to tak i s ostatníma klienta, takže to je pro mě jako extrémně důležitý. A myslím, že to jako dělá ten biznis tak silným, jak je. Jak se tady dneska prodáváte? Je to doporučení od firem, od klientů, který už máte, nebo děláte nějaký kampaně, nebo spíš je to, asi předpokládám, že když jste začínali, tak jste prostě obvolávali firmy nebo obepisovali. Na začátku to bylo jako hodně bankový. Samozřejmě jsme museli proaktivně networking oslovovat a tak dále. Ale dneska je to zhruba půlka toho našeho biznesu novýho. Máme biznes, který furt jako jede dál. Ale půlka toho novýho tak jsou jenom doporučení těch stávajících klientů. To ideální. Ale máme sedmičlenný jako business development team v Americe, dvoučlenný v Evropě, že máme 9 lidí, kteří se soustředují jenom na to, aby hledali nové příležitosti pro nás, kde bychom se my mohli realizovat. A v Evropě to nefunguje tak, jak v Americe? To ne, že by to nefungovalo, my jsme s tím začali teprve koncem minulého roku. Jakože jste vůbec jako nepřijímali klienty? Nepřijímali. Jako aktivně nehledali? Nepřijímali, my jsme na to neměli vůbec. My jsme chtěli, a to je další taková věc, která pro mě je důležitá, že, jak jsem říkal, jako zaměřit se na ten cíl a jít po něm.
tak pro mě je to taky o tom jako z něj neustupovat a jako mít ten fokus. My jsme si řekli, že chceme se nějakým způsobem etablovat na tom americkém trhu a proto jsme jako z toho nechtěli ustupovat do doby, než si tam vytvoříme nějaký jako rozumný revenue, rozumný tým a tak dále. Jasně. A to jsme si nějakým způsobem potvrdili v rámci minulého roku a řekli jsme si OK, tak teďka pojďme zkusit to rozšířit o Evropu a začali jsme se zaměřovat hodně na Británii a na Londýn. Jo. Až letos, nebo? No, k konce minulého roku, takže máme tam jako několik klientů teďka. Jasně. Co vás jako z té RV nejvíc jako brzdí? Co vás nejvíc brzdí? To je těžká otázka. Nebo kromě toho, že se jmenoval Šmíd a tady není, kritika ti dělala problém teda. Není, no to nás brutálně brzdilo. Ale to ne, že by to byla těžká otázka, je to otázka na tělo. A nám se... Nejsme DVTV, nemusíš odpovídat. V pohodě. Já jsem jako v průběhu toho, jak jsme to budovali, tak nebo naráželi jsme na to, že jsme občas se jako netrefili s tím někoho dosadit do nějaký klíčový pozice pro tu firmu. A museli jsme to několikrát jako iterovat. No a to tě samozřejmě zbrzdí hodně, protože když jako máš firmu, tak dneska máme skoro 200 lidí, a když do takovéhle firmy, když tam jako změníš jednoho z těch klíčových lidí, a já jich mám po celé dneska 8, tak než vlastně jako uvidíš nějaký výsledek, tak je to třeba půl roku a než s tím jako něco uděláš, tak je to další půl rok. A když zvolíš špatně, tak ztratíš rok. A my jsme historicky, jsem happy se vším, a ty věci nějakým způsobem fungují, ale historicky, tak jsme, a nevnímám to jako špatný kroky nebo něco takového, to rozhodně ne, ale nebylo to něco, co by nás posunulo, spíš to bylo něco, co nás jako drželo furt na tom stejném místě, takže jsme prostě jako v úvozovkách rok byli zaseknutý. Takže ale zaseknutý zase jako jenom v té jedné části, takže když se podívám na to, tak minulý rok jsme vyrostli o nějakých 35%, ten rok předtím si myslím, že to bylo něco podobného. Takže to zase není o tom, že by se nic neposouvalo. To ne. Ale ta moje vize je, já vidím, jak všechno funguje perfektně a jak se nám daří prostě růst a násobit to v úvodovkách. No a ono ne vždycky všechno vyjde, všechno nejde tou happy path. Jo? Že není to takový to ten nejlepší scénář, co může být. No a někdy se objeví trošku problémy v tady tom a je potřeba s nima nějak naložit. No ale jako brzdí nás to. Já to úplně tak nevnímám. Prostě budování firmy, to není jako jednoduchá věc, to není nějaká hedvábná stezka, to je prostě stezka trnitá. A jestli někdo není ready na to jít tou trnitou stezkou, tak asi by neměl podnikat, protože o tom to je a tím si člověk vždycky musí projít. Když jsme tady kecali ještě předtím, než jsme začali natáčet, tak si trochu zmiňoval firmní kulturu. Přitáhli jste asi, nevím, něco takového se naznačovalo, že jste přitáhli do firmy nějakého třeba z korporátu nebo tak, který zažil určitý šok, co se týče firmní kultury. Jak bys popsal teda tu vaši kulturu v té firmě? Nebo co, jak bys vůbec popsal, co to znamená ta kultura ve firmě? Jak jsi zmiňoval ten šok, tak teď nevím, jestli myslíš pozitivní nebo negativní, protože měli jsme u nás lidi, který když přišli, tak zažili jako velmi pozitivní šok. Měli jsme u nás lidi, který když přišli, tak dlouho nevydrželi. Protože se do ty kultury nehodili. A my díky tomu máme jednu extrémně velkou výhodu,
oproti jako většině ostatních firem, nebo tak. A to je to, že jako všichni lidi, kteří tu firmu vlastnějí, tak v ní aktivně něco dělají. Mm-hmm. A není tam nikdo mimo tu firmu, kdo by jako o tom rozhodoval, co se tam bude dít. Takže a nemáte investora. Nemáme žádnou investici, nic takového. Takže my si můžeme jako ve výsledku dělat, co chcem, jak chcem. Hmm. Ve finále jako, to můžeš zítra zavřít. Ve finále můžeme zítra zavřít. Můžeme zítra říct, že stěhujeme firmu na Mars, až tam Elon to připraví na to samozřejmě to, kolonii. A bude tam pizza joint nějaký. Ale nikdo nám do toho nekecá. A myslím, že je to jako o té svobodě a o tom, že dáváme těm lidem hodně prostoru pro to, aby se realizovali, aby mohli dělat věci, které baví, aby se posouvali v té své kariéře a tak. A to říká jako každá. To říká každý, no. Já vím, že to je takový trošku jako bullshit. Ale proto o tom moc nemluvím. Já bych o tom, kdybyste se mě zeptali, nemluvil, ale jako, no, jako obecně já jako si myslím, že firemní kultura není něco, co se dá definovat. To je definovaný tím uskupením lidí, který jako ta firma má, a to je to, co definuje tu firemní kulturu. Firemní kultura není něco, co CEO nebo někdo z managementu nakreslí na papír a řekne, hele, tady to jsou ty slova, tady to jsou naše hodnoty, takhle ta firma funguje. Ta firemní kultura je taková, jaký jsou ty lidi v ní, a když ty lidi jsou skvělí, tak ta firemní kultura bude skvělá. A bohužel, když ty lidi jsou assholes, tak ta firemní kultura skvělá úplně nebude. A daří se vám třeba lákat nový lidi do firmy, nebo něco takového? Jaký v dnešní době to je? No počkej, ty to asi nevíš, ale oni vyhráli nějaký kanceláře roku nebo věce. Jo, takhle, tak pozor, to zamluvám. Beru zpět otázku. Jsi dva roky zpátky nebo taky. Ne, vyhráli jsme nějaký ceny, ale to si myslím, že na to nemá úplně nějaký jako extrémní vliv. Já nevím, co je benchmark. Jo, já nevím, kdybych měl... Ale víš, nám... máte klienty, kteří jsou velký korporáty, ne? No, tak určitě vidíš ten rozdíl. No ale já nevím, co bych měl říct, jako daří se nám nabírat lidi nebo nedaří. Za poslední měsíc tak jsme nabrali třeba 7 lidí. A možná 8, 9. Nevím úplně přesný číslo. Ale znamená to, že se nám daří, nebo znamená to, že jako jsme měli nabrat víc? Víc jsme asi nechtěli. Záleží, ale kolik jich zůstane, že jo? A jak se tam budou cítit. Jo. Ono já spíš měřím na takovou tu klasickou, já nevím, byrokracii, čím větší ta firma je, tak tím víc papíru potřebuješ přinést někam a prostě udělat. A je to o tom, že jako, jo, jasný, díky tomu, že ta firma už není úplně malá, tak nějaká administrativa nebo nějaký jako lehký pravidla, já jsem jako, nejsem úplně fanoušek pravidel, ale nějaký lehký pravidla jsou prostě potřeba, ale nechcem to přehánět, jako to není potřeba to nějak super komplikovat a myslím, že ty lidi, že ten zájem z té komunity tam je a máme zájem víceméně jako z celého světa, nebo hajrujeme lidi z celého světa, což je pro nás extrémně zajímavé díky tomu, že děláme převážně pro americký a teďka pro britský trh, tak mít jako to mezinárodní prostředí, tak je super. Mě tam padla úplně hrozná otázka, jak jsi to řekl. Nabrali jste někoho z té seznamky? Jsme nabrali někoho, kdo tam dělal co do seznamky. Já si myslím, že ne. Nevím o případu, že by jsme jako někdo se nám ozval na základě toho, že by byl uživatel seznamky. Já nevím, kam přesně ta otázka jako směřovala. Ne, to nemířila nikam, to bylo jenom jako slepá ulička tohle. Slepá ulička, tak já si myslím, že ne. Ale jestli si správně pamatuju, tak jsme jako spoustu lidí jsme nabrali takovým jako
bizarním způsobem, že je potkáš někde v baru večer, nebo že s ním jedeš v Uberu, nebo ne, no a tak. Jo? Se spíš čeká, že řekneš, že to byl dřív váš klient, nebo že pracoval pro klienta a pak z toho nabrali, nebo něco podobného. Ne, ne, ne. To je se běžný, ne? Ale možná. Ale Uber bych nečekal teda. Uber to byli v tom, to bylo v Silicon Valley, že jo? Tak no, je ten seriál. Já si myslím, že jednou takhle David to jel do kanceláře Uberem a ten týpek, co ho vést, tak byl vývojář, no. Tak normálně zaparkoval to auto a rovnou přišel a David ho tam odved se našima rekruterama, tak si tam rovnou dal pohovor. To je skvělý. Jo. Hele, co tě žene ještě dopředu? My jsme to možná trošku naťukli předtím, protože nějak jsme to nedopověděli. Ono je to takový, jako že když si vygoogluje 6. RV, tak tenhle rok jste udělali, no minulý rok jste udělali 360 mega, že jo? Předchozí... Obratu. No, obratu. Minulý rok si říkal, že jste roste o 35% nebo kolik, takže minus 35%. Čísla to nejsou, co ti jako žene dopředu, že jo, tu firmu? Ne, tak čísla jsou jenom to, co je výsledek toho. A mě extrémně motivuje, když vidím jako ten tým, jak funguje a jak se posouvá dál a jak je to všechno jako synchronizovaný. A je to takový jako orchestr, že prostě to tam všechno hezky společně funguje. A není to vůbec o těch číslech, ale je to o tom, co to člověku jako dává, kam se může posunout dál, jak si rozšiřuje tu svoji jako síť těch kontaktů a tak dále. A my jsme jako vlastně úplně od začátku, to David s Martinem začali, tak jsme rostli každý rok. To byl 15 let v růstu, tak je dobrý. Mm. A neříkám, že nám rost 15 let po sobě profit, úplně ne, ale taky to nebyl úplně cíl a hodně dlouhou dobu jsme se soustředili na to, že jsme maximalizovali to, co můžeme reinvestovat do té firmy, ale to, co mě žene jako osobně nejvíc dopředu, že vidím ten potenciál toho, co všechno můžeme dělat a co všechno můžeme dosáhnout a máme to rozprostřený poměrně široce, máme záběr na to na klienty v Americe, v Evropě, děláme vlastní projekty, chceme dělat víc vlastních projektů, chceme se zaměřovat víc na ty nové technologie a nějaký větší úsilí v tady tom. A to je to, co mě na tom motivuje, že vidím ten potenciál v tom všechno tady to posouvat dopředu. A to, že tam zatím jsou schované nějaké čísla, no, jsou. Já mám pocit, že jsme si to jako všechno odškrtali, viď? Asi jo. Kde ti lidi najdou ještě, Lubo? Tak asi nejlepší Instagram, Lubo Smit. Lubo Smit a není to Šmít teda. Není to Šmít. Ne. Tam není diakritika. Lubo Smit na Instagramu. A nebo strv.com. Přesně tak. A nebo já nevím, jestli stejně na Instagramu asi no. Možná. No, na Instagramu jsme taky, je to strv.com bez tečky. strv.com bez tečky. Tak jo. Hele, díky mu, že jsi dorazil. Myslím, že jsme skončili úplně přesně na čas. A vy jsi mohl chyt ještě zacvičit. Tak super, já děkuju za pozvání a to beru tady Uber. Nebo možná bych měl zjít Liftagu, aby měl Ondra radost. To udělej. Ondra nám říkal, jako, že všichni teďka, co sem přijedou, tak musí přijet a odjet Liftagem, jinak jako... Já jsem přijel Uberem a odjedu Liftagem. A jdu cvičit. Skvělý. Díky moc. Díky moc, ale měj se hezky, ať se daří. Čau.